ovládne i druhý zápas. Je to Vlasta Hudníka. A vypálí aj to gól! Sparta Nitra, Lapača gól! Východoslovenský železár. Pohádka o černožluté popelce. Jágr v šanci a Lidské pěkně a duel hodná má gól Martin Herab! Jordan Perez z útoku větroplachu včera rozvířil mrtvé skóre první bitvy mezi Mountfieldem a Energií. Dnes ráno však extraligu stihl ještě silnější náraz. Vládní opatření proti hrozbě nákazy koronavirem zavřel stadiony pro hokejové fanoušky. V atmosféře, jaká nemá v dějinách ligy období, se odehraje i druhý zápas mezi Hradcem Králové a Karlovými Vary. Vaší vstupenkou na stadion je Bully Hokej živě. Zdravím hokejový národ, dneska je vás u televizních obrazovek asi víc než obvykle. Ovšem tato situace je vyvolána okolnostmi, které si nikdo z nás nepřál. Bezpečnostní rada státu zakázala do odvolání všechny akce s účastí nad 100 lidí. V této pochopitelné, ovšem zároveň naprosto nevídané situaci se dnes hrají druhé zápasy předkola playoff. A my vás u nich vítáme společně s Milanem Antošem. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Už na zimní stadion hořelo, už se demonstrovalo, už se fanoušci otáčeli zády, ale bez diváků jsme ještě hokej neviděli, tak jsem moc zvědav, jak to bude vypadat. Dopolední nařízení vedlo k úpravě podmínek zápasů. Ty podmínky vyhlásil prezident Českého svazu ledního hokeje Tomáš Král na mimořádném setkání s novináři ve 13.30. Je to tak, že se normálně hraje. Hraje se do toho počtu diváků, který vláda stanovila. To znamená, že může být na zápase maximálně 100 přihlížejících diváků. Do tohoto čísla, to jsou taky časté dotazy od rána, se nepočítají ti, kteří zajišťují ten zápas, to znamená zaměstnanci hal, zimních stadionů, netýká se to samozřejmě televize a podobných produkcí a netýká se to ani akreditovaných novinářů. Tento výklad byl ještě příznivý a nabízel alespoň minimální kulisu stovky vyvolených diváků. Krátce po ukončení tiskovky ale dostali hokejoví činovníci SMS zprávu, která jejich výklad upřesnila. Nikoli 100 diváků, ale 100 účastníků akce, tedy včetně hráčů, rozhodčích, trenérů, ledařů a tak dál. Tento dodatek úplně změnil původní plán. Samozřejmě, jestliže se do toho počítají hráči a všechno, tak je to prostě daný a je soutěž ukončena. Tak tam se nejste schopni pod tu stovku asi nějakým způsobem dostat. Ne, tak to je, oni tam píšou, to je vyjádření nějakýho úředníka ministerstva vnitra a vyloženě to tam vyjmenovává hráči, realizační týmy, všichni, kteří jsou na zimáku, no tak samozřejmě. A pak nemůžeme dělat, jestli někde je jich 89 a někde 200. Přesně tak, pod 100 lidí zajišťujících hokejový zápas se prostě nemůžeme dostat. Pokud má smysl hrát, znamená to vysílat zápasy pro diváky, kteří v ten moment nemohou být na stadionu, což samozřejmě navyšuje tu kapacitu lidí nezbytných k uskutečnění hokejového utkání playoff. Já se teda strašně přimlouvám a chápu to, co říkal prezident svazu, aby aspoň diváci, kteří prostě budou doma, tak mohli vidět hokej. Obdivuju hráče, kteří nastoupí, protože budou hrát před prázdnýma tribunama, už pro ně je to šílená představa, prostě playoff bez diváků. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že pokud tam bude 5000 diváků, který tam nebo bylo by 5000 diváků, tak další třeba 80-100 tisíc lidí to může vidět doma. A proč prostě sebrat zábavu na večer lidem, kteří prostě nebudou moc ven? Přijde mi tady to, že by se dalo upravit, dalo by se to udělat tak, aby ty všichni lidi, kteří u toho hokeje musí být, a to jsou rozhodčí, časoměřiči, řekněme, jsou to technici, kteří zabezpečují led, ledaři a tak dále, tak by mohli projít tak, aby nikoho nenakazili, oni sami se nenakazili a aby jsme mohli vysílat tenhle pořad, který by možná příští 3 týdny, možná měsíc, mohl bavit lidi každý večer a aspoň něco by mohli dělat.
Zároveň je třeba uvést ještě jednu zajímavou okolnost v tom všeobecném informačním zmatku, který možná je i logický v té situaci, která je opravdu velmi neobvyklá. Dochází teď ke sporu, jestli přece jenom by nemohla platit ta původní verze, kterou prezident Českého svazu ledního hokeje prezentoval na té první tiskové konferenci, než nastala ta druhá opravná. To znamená, že by přece jenom 100 diváků na stadionu mohlo být a k ním všichni nezbytní činovníci, televizní pracovníci, novináři, akreditovaní na hokejové zápasy. Zkrátka, ti by se do té stovky nezapočítávali. Tak teď ještě stále běží spor o výklad té stovky, kdo všechno se do ní vejde. Určitě se k tomu dneska ještě vrátíme, ale hlavně vám chceme dneska nabídnout druhé zápasy předkola play-off a obvyklý hokejový program Bully Hokej živě a slibuju, že téma koronavirus probereme jenom v nejnutnější míře. Je ovšem možné, že to bude na nějaký čas poslední profesionální hokej, který v televizním programu máme. Včera jsme vysílali první duel mezi Olomoucí a Zlínem. Připomeňme si ho. Škůrek. Hrození, které se odráželo a okamžitě se snažil střílet a nakonec je to gol František Snadaný. Ale je ale dobrá příležitost, nakonec zpětná přihrávka na Kluka. Rostislav Koleš to zakončil, tuhle krásnou kombinaci. Pro Zlín velmi těžký start do série. Ale to už neplatí, protože Tomáš Žižka posílil kotouč před Branislava Konráda. Rychlá odpověď Zlína, čas 8.53. Své přiťuknutí nahodila a Pavel Musil nakonec obil branku a Milan Burian trefuje odkrytou klec. Knotek na konci téhle kombinace, která končí gólem. Jan Knotek zvyšuje na 4-1 Limek. A před brankou Lukáš nahodil. Olomouc tedy vítězí v úvodním zápase této série před kola nad Zlínem 5-1. Nejlepší hráči zápasu Jan Knotek 1+1 a 4 střely. Kreativita tentokrát byla na straně Olomouce. Berani nedokázali zastavit pěkné souhry Hanáků. Tomáš Žižka, nejzkušenější hráč, který startuje v letošním playoff, nastoupil k 17. vyřazovací části ve své kariéře, dal 14. gól, ale rozdíloví hráči byli na straně domácích a promítlo se to do rekordního skóre mezi oběma soupeři od návratu Olomouce do extraligy. Já si myslím, že začátek byl dost vyrovnaný, že tam měli šance i Zlín i my a naštěstí jsme se dostali do dvougolového vedení, tak nás to nakoplo a myslím, že od druhé třetiny jsme to měli tak nějak víc ze svých rukou a že jsme Zlín zase až tak do ničeho nepustili. Důležité bylo, že jsme využili přesilovky a nedostali jsme v našich oslabení nějak moc. Tak já bych to neviděl vůbec černě. Oni, jim to tam napadalo, nám ne, ty šance byly si myslím vyrovnaný. My jsme ten zápas mohli vyhrát v přesilovkách a ti jsme měli hodně, nebyli špatně sehraný a v tom průběhu toho zápasu za stavu 2-1, 3-1, myslím, jsme trefili tyčku, takže já bych v tom viděl dneska, že jsme se měli prosadit v přesilovkách. Robert Svoboda, zlínský kouč, řekl, jediný náš problém je překonat Branislava Konráda, ale zároveň bude muset dnešní utkání a snaží se o to, za chvilku se podíváme, zastavit první útok. Pavel Musil, Lukáš Nahodil, skvělé spolupráce obou mužů. A další, kdo se tam ukázal v tom zápase, Honza Knotek, hrál výborně. Musil, který tam udělal tu situaci, z které padl jeden z těch důležitých gólů. Prostě rozdíloví hráči v tomhle zápase na straně Olomouce byli lepší než ty na straně Zlína. Myslím, že tam chyběl výkon třeba Bedřicha Kellera, který má zkušenosti z playoff. Honejsek se musí ukázat. Okal, to jsou všechno hráči, kteří na zlínské straně by dneska v tomhle zápase měli být lepší. Od 17 hodin se dnes na zimním stadionu v Olomouci hraje odveta a je to první utkání letošního playoff, které už tedy se hraje v tom zvláštním režimu bez diváků. Na místě je ovšem reportérka Markéta Pernická. Markéto, vítám tě ve vysílání. Hezký podvečer z Olomouce. Ze stichlé Olomouce na dnešní utkání byl vpuštěn tříčlenný štáb České televize, aby se počet účastníků vešel do stovky. Jaký vliv mají podle tebe prázdné tribuny na hokej, jehož dvě třetiny si mohla teď sledovat na výkony hráčů, na atmosféru?
Vliv fanoušků je tady bohužel znát. Kdyby nebyla taková zima, která v Olomouci tradičně je, tak bychom řekli, že se díváme na takové přípravné utkání v srpnu. Fanoušci opravdu chybí, hráčům chybí i takový ten náboj, pro který dělají ty osobní souboje, pro který bojují a dojíždí každý puk, protože třeba v první třetině nebyly vůbec žádné šance. Ale tady, jak už můžeme vidět, nejvěrnější fanoušci sledovali před halou. A jediná výhoda této plech arény je, že opravdu to dunění a to skandování je tady trošičku slyšet. Jak už bylo řečeno, první třetina byla bez nějakých pěkných vyložených šancí. Až v 17. minutě Zdeněk Okál se dostal k odraženému puku a překonal Branislava Konráda a Zlín se teda ujal vedení 1-0. 2,5 minuty po začátku druhé třetiny měli hráči opět takovou menší přestávku. Vypadalo to jak na veřejném bruslení, protože se muselo opravit plexi. Mezitím už byl Vyrubalík na trestné lavici a přisedl k němu ještě Dujsík a hosté si zahráli po druhé v utkání početní výhodu 5-3. Střílel Freiberg, po něm to zkoušel ještě Okál před brankou, ale nedokázal protlačit ten puk za Konráda. A ani v této přesilovce 5-3 se hosté neprosadili. Tady už je akce Ondráčka, to už máme početní výhodu tu klasickou 5-4. Ale i tady se stihl Branislav Konrád přesunout a Ondráček netrefil poloprázdnou branku. No a v polovině utkání se dostali do šance domácí, nejdříve Ostřížek, po něm pálil Knotek. Rozhodčí už signalizovali, že budou vylučovat na straně Zlína, ale poté přišel Tomáš Dujsík, který překonal Libora Kašíka. A po dvou třetinách se hraje v Olomouci tedy nerozhodně 1-1, ale jak říkám, utkání je to opravdu smutné, fanoušci chybí. Tomáš Dujsík dal 2 góly v základní části, dnes vyrovnal stav utkání na 1-1. Zlín od začátku plnil přání svého trenéra Roberta Svobody, aby byl pilnější v útočné třetině. V první části zápasu 14 střel na Branislava Konráda, ten ale tomu největšímu náporu odolal. K zápasu se samozřejmě v našem programu ještě vrátíme. Stejně tak i k tématu fanoušků. Možná by stálo za úvahu nevpustit fanoušky před začátkem zápasu, aby mohli své transparenty alespoň nechat na tribunách, aby tam nebylo tak prázdno. No, budeme zkoušet cokoliv, nebo budou zkoušet fanoušci cokoliv, ale myslím si, že 100 lidí by tam mohli zvládnout tak, aby tam byly slyšet bubny, trubka, něco, aby přeci jen ty hráči za sebou měli nějaký tlak, nějakou podporu, protože takhle je to opravdu hodně smutné. Za chvilku začne naše televizní utkání, v kterém tedy uslyšíme unikátní zvuk, protože daleko silnější budou tentokrát ruchy přímo z hokejové Vřavy, než skandování fanoušků. Dnes se vysíláme odvetu mezi Mountfieldem Hradec Králové a Energií Karlovy Vary. Včerejší utkání rozhodl útok větroplachů. Tentokrát svou rychlost předváděl v plné kráse především Jordan Perret, který zajistil góly na 1-0. Podívejte se na jeho průnik kolem karlovarské obrany a potom přihrávkou na třetí branku domácích. Ale všichni tři výborně bruslí, oni opravdu, jak Kevin Klíma, tak Pere, tak všichni i Jergl, to jsou bruslaři, oni je také proto brali, protože ty kluci jsou velmi rychlí na bruslích a dokáží skvěle napadat. A teď se to v tomhle zápase projevilo, přestože to nejsou žádní střelci, že by to byli hráči, kteří by dávali nad 20 gólů v extralize, tak právě to jejich bruslení, ta obrovská aktivita jejich, byla to, proč je do Hradce, do Mountfieldu Hradec Králové vzali. A svou bruslařskou obratnost uplatnil Jordan Perret i v obvyklé soutěži o nejrychlejšího bruslaře extraligy. V tradičním závodě na jedno kolo zajel čas 13.95, jeden ze tří hokejistů, kteří se dostali pod 14 sekund a hradecký útočník obsadil třetí místo mezi všemi rychlíky v extralize. Teď jsem o tom mluvil, je vidět, že přeci jen i ten test, který prošel, tak ho řadí do té špičky, která v extralize umí rychle jet z kolo. Ukázalo se, že opravdu to jeho bruslení je výjimečné. Hradec Králové včera uplatnil Růžičkův recept na vyřazovací zápasy. Dobrý nástup a obrana těsného náskoku ve druhé polovině utkání. Já si myslím, že jsme výborně vstoupili do zápasu. Dali jsme první gól a to si myslím, že v tom zápase vždycky dodá první gól, tak je, dá se říct, na té vlně. Začátek byl takový opatrný. My jsme udělali 2 chyby, oni toho využili, trošku nám vzali to, co jsme chtěli hrát my. A pak už se to těžko dohánělo. Hradec hrál poctivě a dobře bránil. A to bylo klíčové, ten začátek. Pak můžu říct štěstí, že nám tam pomohlo, že tam byl hráč v brankovišti. A pak už jsme ten zápas dokázali
dorazit do vítězného konce. Jsme si říkali, že jedeme dál, a i když to neuznají, prostě to se stát může a je to škoda, no, musíme se z toho poučit a hrát dozadu víc zodpovědněji. Nejlepším hráčem Karlových Varů v prvním utkání předkola byl ten nejproduktivnější v této sezóně, Tomáš Rachůnek. Za stavu 2-0 nastal rozhodující okamžik, kdy Tomáš Rachůnek trefil horní tyč, potom dal gól, ale to už bylo za stavu 3-1. Klíčový byl ten moment s trefenou tyčkou, po kterém Hradec skóroval na 3-0. Tomáš Rachůnek pak dal ten jediný gól energie, víc ovšem ani jeho formace nepředvedla. Ale je holý fakt, že on má skvělou sezonu a i v playoff bylo vidět, že se nastartoval, že dal gól, 52 bodů v základní části, to je úctyhodný číslo a on vždycky udivuje právě tou rychlostí a zakončením. Myslím si, že dřív mu právě tohle to trochu chybělo a teď, jako kdyby v Karlových Varech tu poslední sezonu úplně ožil a viděli jsme to i v tom zápase, který byl ten první v playoff, v tom předkole playoff, kdy byl hodně živý, ale potřebuje, aby se k němu přidali další hráči, protože jeden hráč v playoff nerozhoduje nic, tam je potřeba, aby ty liney šly jedna za druhou a vytvářely tlak. Určitě, ale včera jsme viděli hráče Karlových Varů vlastně v nových rolích. Tomáš Rachůnek už to není ten mladý, nadějný, nejmladší bratr ze slavné rodiny, ale je to zkrátka tahoun mužstva, od kterého se čekají góly, body. On to, dá se říct, tak jako jeden z mála splnil, ale Karlovy Vary čekali 9 let na postup do playoff. A většina hráčů včera dostala na ledě v Hradci první zkušenosti z vyřazovací části extraligy. No, musí se na to zvyknout. Já myslím, že si zvyknou rychle. Jsou to mladí kluci, kteří mají spoustu elánu a chutě hrát hokej. A to je potřeba v playoff mít. Pak jsou ty věci, jestli hráči dělají nebo nedělají chyby, ale musí si tím projít. Jinak to nejde. A těch 9 let to je dlouhá doba. To je opravdu hodně dlouho na to, aby některý z těch hráčů, který tam je, si to pamatoval. Myslím, že jediným, kdo může být, je opravdu Skuhravý. Ano, Václav Skuhravý, kapitán, kterého bychom dneska mimochodem měli vidět zpátky ve hře. Měl by ze střídačky, odkud včera v civilu sledoval první utkání, naskočit do hry. Necháme si to za chvilku potvrdit od reportérů. Energie Karlovy Vary ale každopádně předváděla velice rychlou hru v celé sezóně, tak se těšíme, že dneska ta její rychlost bude víc platit proti Hradecké, protože Mountfield včera s tou formací, o které jsme mluvili, skutečně přehrál v tomto prvku zápasu karlovarské hráče. Sympatický dojem si energie vlastně v posledních dnech pokazila v 51. kole, kdy nasadila ve Vítkovicích 12 juniorů a 2 dorostence a pomohla tak domácím k záchraně. Ještě naposledy se k tomu vrátíme, protože Karlovy Vary čeká ještě disciplinární řízení. Já osobně si myslím, že každý mužstvo má na to 52 kol, aby se ukázalo, co umí a co neumí. To, že se rozhodl trenér a některé hráče tam neposlal, poslal tam juniory a dorostence, tak jak to bylo, tak já v tom jako osobně nevidím problém, protože my jsme na Slávii třeba hráli poslední kolo a taky jeli dvě lajny mladých. Prostě chtěli jsme, aby si ty starší hráči odpočinul. Tak to bylo a myslím, že to použili úplně stejně Karlovy Vary. Karlovy Vary neporušili zjevně žádné pravidlo, ale drtivá většina ostatních extraligových klubů chce nechat přezkoumat jejich jednání v 51. kole proti duchu fair play podle paragrafu 29 disciplinárního řádu extraligy. V sobotu se k tomu vyjádřil ředitel Tipsport extraligy Josef Řezníček. Karlovy Vary v současné době podnět přišel, byl velmi spontánní a emocionální z valné hromady, ale i co se týká té písemnosti, tak dorazila. Disciplinární komise je svolaná na středu, myslím si, že 12 hodin nebo něco takového, takže bude se tím zaobírat celá disciplinární komise a byl přizván klub Karlovy Vary, jejich zástupci, tak aby k tomu podali vysvětlení a poté bude vydáno nějaké rozhodnutí. Teď už se přesuneme živě do ČPP Areny, kde jsou připraveni reportéři druhého zápasu mezi Hradcem a Karlovými Vary, Jakub Stařík a Petr Šašek. Pánové, vítám vás ve vysílání. Dneska vezmeme sestavu trochu jinak, protože se dopočítáváme té stovky toho limitu účastníků sportovní akce. Kolik lidí bude celkem na střídačce? Každý sleduje jeden klub, takže kolik lidí tam bude na karlovarské straně?
Dobrý večer. Oba týmy mají možnost nasadit 8 členů realizačního týmu a 21 hráčů do pole, takže se jedná vlastně o obvyklý, téměř standardní počet, ale velmi složité to mají pořadatelé, kteří musí trávit to utkání před halou. Týká se to i ledařů, rolbařů. Ti mohou přijít do haly pouze ve chvíli, kdy týmy odejdou do šatny, tak aby se vyhovělo těm regulím, takže koordinačně to dnes bude velmi náročné a do haly se dostane pouze ten, který je napsaný na jménem seznamu, jinak to nejde. Pojďme na karlovarskou sestavu, která dostála několika změn, jak už jste to ve studiu nakousli. V brance bude Filip Novotný, záda mu bude krýt Jan Bednář, obrany Matěj Stříteský, Petr Šenkeřík, Michal Plutnar, Dominik Graňák, Martin Rohan, Vladimír Eminger a sedmým obráncem bude Ondřej Šafář, který se vrací z útoku do obrany. Útoky Jakub Flek, David Krieger, Tomáš Rachunek, Petr Koblasa, Tomáš Mikuš, Ondřej Beránek, Martin Kohout, Jiří Černoch, Vojtěch Polák, Tomáš Vondráček a teď pozor, poprvé od 28. února se do sestavy vrací Václav Skuhravý, který vyléčil zranění ve spodní části těla. Na druhém křídle bude mít Martina Osmíka. No a jestli se změnila vítězná sestava domácího týmu, to už ví kolega Petr Šašek. Hezký večer také ode mě. Hradec Králové po tom včerejším úspěšném utkání sestavu nemění. Nastoupí tedy ve shodném složení jako v prvním utkání série v brance s Markem Mazancem a připravený bude Štěpán Lukeš. Obrané dvojce Nedomlel Eklund, Cibulský Sčáp, Filip Pavlík Šalda, sedmým bekem je Šidlík a útoky Smoleňák Koukal Dragoun, Jergl Klíma Peret, Orsava Cingel Radovan Pavlík a čtvrtý útok Kalupa Lech Pilař. Série mezi Hradcem a Karlovými Vary dostali na starost komentátoři Ondřej Zamazala, David Pospíšil. Pánové, také vás vítám v dnešním zvláštním vysílání. Dobrý den ze San Sira, tedy z osiřelého hradeckého zimního stadionu. Dobrý večer. Mimořádná situace. Už víme, kolik lidí mají v hale oba týmy, ale kdo všechno se vešel do limitu 100 přítomných na sportovní akci? Skoro nikdo, on už to naznačil, Jakub Stařík. Vidíme tady 6 členů statistického sboru, pár novinářů, kteří se nacházejí na tribuně proti nám, ale jinak skyboxy zejí prázdnotou, tribuny jsou naprosto osiřelé a pozorujeme jenom pár členů pořadatelské čety a přesně jak o tom mluvil Jakub, musí se navíc během utkání nebo v období před zápasem a potom po utkání o přestávkách vystřídat. Je to velmi obskurní situace, kterou tady zažíváme. U vchodu je prezenční listina, takže se sem nedostane nikdo jiný, kdo není na seznamu a já si myslím, že víc lidí tady opravdu nebude. Jsem trošku rád, že už se vrátili na ledovou plochu hráči, protože takhle v noci jsem tady nikdy sám nebyl, jenom teda s Ondrou, takže se těším, až se začne hrát. Bavil jsem se po rozbruslení s kapitánem karlovarské energie Václavem Skuhravým a taky on přiznal, že vůbec neví, co od toto utkání očekávat, že radši má natřískaný stadion soupeře, kde na něj pokřikují, vulgárně mu nadávají, ale vyhecují ho k nějakému výkonu a tohle bude spíš takové komorní divadelní představení. O tom je sport. Já si myslím, že každý hráč si to užívá, to napětí, ať je to negativní nebo pozitivní. Prostě playoff je o tom, že se jde na krev, jdou diváci na krev, všichni hrají o život a tohle úplně ztrácí to kouzlo celého toho playoff. Radek Smoleňák je známý tím, že rád hraje před bouřlivým publikem, ale dneska se bude hrát na prázdném stadionu. Radku, jaké to asi bude? Tak budou takový návraty do dětství, do dorosleckých a juniorských let. Mrzí nás, že tady nemůžou být lidi s náma, ale o to víc se budeme snažit a je to škoda, protože si myslím, že lidi se na to těšili a tyhle zápasy nejvíc baví, ale tak aspoň víme, že příště máme stavět stadiony v nákupákách, které jsou otevřený a nejde tam chodí 100 tisíce lidí, takže aspoň víme, co dělat pro příště. Jak jste sledovali a prožívali ten dnešní vývoj situace, kdy se řešilo, jestli se bude hrát, nebude hrát? Tak od rána, no, jsme měli nějaké informace, co a jak, ale my jsme se připravili tak, jako, že prostě se bude hrát. A jsem rád, že se tak rozhodlo, protože včera jsme vyhráli, tak doufám, že nějakou tu euforii si přinesem do dneška. Je těžké se těmito novými okolnostmi nenechat nějak výrazně rozhodit? Tak já myslím, že by to byla spíš taková zbytečná výmluva. Víme, co hrajeme a samozřejmě, jak už jsem říkal, lidi nám budou chybět, ale doufám, že nás poženou i u televize. Radku, díky za rozhovor.
A představíme si zbylé z aktérů tohoto utkání. To jsou čtyři rozhodčí: Adam Kika, Roman Svoboda jako hlavní, Jaromír Briška a Radek Špringl na čarách. Začíná velmi podivné utkání bez divácké podpory. Druhý zápas série předkola mezi Hradcem Králové a Karlovými Vary. Michal Dragoun při první střele sražena do ochranné sítě po 15 sekundách, tedy první přerušení. No, playoff to druhé utkání doma je vždycky těžší, samozřejmě chcete potvrdit, ale soupeř si chce odvést ten jeden zápas. I proto Hradec se bude chtít určitě začít aktivně, bude chtít začít tak, jako začal včera, dostat se do náskoku, tak, aby mohl hrát zezadu, aby mohl kontrolovat hru. Viděli jste oba trenéry, tedy Vladimíra Růžičku a Martina Pešouta, kteří spolupracovali v pražské Slávii mezi lety 2002 a 2007. Martin Pešout tehdy vedl dorostence, respektive juniory, se kterými pomáhal právě Vladimír Růžička. Teď tedy oba trenéři proti sobě ve vzájemné sérii play-off mužské extraligy. Rieger zachytil tenhle kotouč, flek a je to 1-0 pro Karlovy Vary. Po 29 sekundách překvapivá střela Jakuba Fleka z úhlu. To musel být nějaký odraz, protože já si myslím, že Jakub Flek se vůbec tím pukem nedostal před brankovou čárou, že chtěl zamést ten kotouč do brankoviště, možná brusle bránícího hráče, protože jinak mi není jasný, jak ten puk se dostal za brána hradeckého, za záda hradeckého brankáře. Tak pojďme se podívat, tady vidíte Jakuba Fleka, asi od hokejky Petra Koukala změnil ten puk směr. Tenhle zápas úplně záběr úplně průkazný nebyl, tenhle taky ne, ale jinak to není možné. Rozhodně musela nastat teď buď od hole nebo části těla Petra Koukala a ta způsobuje, že Vary odskočili do vedení. Sledujeme tedy odlišný průběh od prvního zápasu série. Klíma. Jakub Fleck skóroval poprvé v kariéře v play-off extraligy. Na druhou stranu ještě k tomu gólu, Marek Mazanec by si tu první tyč měl pohlídat, tam by ta mezírka být neměla, Jakub Fleck ještě nebyl dostatečně větý, aby se musel začít přesouvat od té tyče. No, tak kdo ví, jestli to není čistě, a tam jste viděli tu mezírku. No, možná, že to bylo čistě a Marek Mazanec se tam špatně složil k té tyči a nechal tam ten trojúhelníček, kterým to propadlo. Mikuš, tedy Tomáš Mikuš, v extralize už nepůsobí jeho bratr Juraj. Litvínov s ním rozvázal smlouvu ještě před koncem sezony v průběhu ledna. Šalda. Pavlík. Filip a po něm měl zasáhnout do hry Radovan Pavlík. Nepíská se zakázané uvolnění, oba týmy tedy můžou vystřídat. Jste slyšeli v předzápasovém programu, že Karlovy Vary se objevují v play-off po 9 letech. Naposledy v předkole v roce 2011 proti Slávii. Tuto sérii ztratili poměrem 2-3 na zápasy. Teď nahození od modré čáry od Emingra. A znovu Karlovy Vary usazené v útočném pásmu. Nedomlel se tam, snažil zastavit Vojtěcha Poláka. Kohout. Chalupa. Házuje si kotouč do útočného pásma. Novotný ho odpaluje do rohu hřiště. Znovu Martin Kohout. Cibulskis. Zkontroloval pozici všech svých spoluhráčů na hřišti. Viděl, že se bude muset sám pomazlit s kotoučem. Tohle zavánilo offsidem. Vypadalo to, že Radek Smoleňák překročil modrou čáru ještě dřív než kotouč. Každopádně hra plyne dál. Dragoun. Jeho otočka proti Martinu Rohanovi. Pokusil se i o druhou, ale v tomto případě už nevyzrál na Tomáše Vondráčka. Šidlík. Hradecký trenérský štáb točí od začátku utkání 7 beků, tedy včetně Petra Šidlíka. A znovu Oskar Cibulskis. První třetina prvního utkání patřila aspoň podle skóre a střelecké aktivity. Jednoznačně Mountfieldu 2-0 na góly a 12-4 na střely na branku. Teď karlovarské přečíslení 3-2. Nejproduktivnější řada energie a střela Tomáše Rachunka, kterou likviduje
Marek Mazanec. Nakonec toho rána byla, ale bylo to těžké pro karlovarskou formaci, protože neměli hloubku. Vidíte, jak jedou všichni tři v jedné řadě. Neměli žádnou možnost přenechat si ten kotouč do druhé vlny nebo posunout dopředu. Blížila se obraná modrá čára Hradce a v podstatě udělali to jediné, co jim zbylo. Vrátili ten kotouč zpátky na Rachunka a ten zakončil. Kotouč vypadl mimo mantinely. Vladimír Růžička si v utkání posledního kola základní části proti Vítkovicím připočetl své 500. vítězství v kariéře právě v základní části v pozici hlavního trenéra. Skvělé číslo jako první kouč v historii extraligy. Teský. A tentokrát se bude pískat zakázané uvolnění. Jedna nepřesná přihrávka vrací Vary do jejich obraného pásma. Je to škoda, protože to měli dobře rozjeté. Ta zpětná přihrávka, zpomalení hry. Hradečtí hráči už v pěti lidech museli mezi červenou a modrou zpomalovat hru. A kdyby přišla tahle dlouhá přihrávka přesně do hole, tak by měli starosti zastavovat tenhle protiútok. Je to o detailech. Playoff je hodně o detailech. Vy si musíte dát záležet na tom, jak si najedete. Jestli jste dostatečně hluboko, jestli máte šířku, jestli dáte ten puk přesně. To jsou všechno věci, které ovlivňují v playoff tu hru a daleko víc než v základní části. Tady jsou všichni soustředění na ten výkon a pokud nemáte tyhle detaily, tak těžko můžete uspět. Přerušení po přihrávce rukou, hazuje se ve středním pásmu a u kotouče Dominik Graňák, mimochodem ještě v minulé sezóně kapitán hradeckého Mountfieldu. Když vývoj v tabulce určil, že se právě tyhle dva týmy srazí, tak v tu chvíli si rozhodně Graňák pomyslel, že pro něj to bude velmi zvláštní série. Koblasa se stihl vrátit. A zablokoval hůl Oskaru Eklundovi. Následně to obrana energie vyřešila velmi dobře. Zpomalila, sklidnila hru, Hradec to postaví a oni si založí vlastně postupný protiútok. Vidíte, jak je to těžké, jak je málo místa ve středním pásmu, ale teď energie výborně prokombinovala. Hlavně díky tomu, že všichni tři hráči jsou v jízdě a ten puk jenom vlastně posouvají do těch prostorů a u něho si dokáží dojíždět. Martin Kohout na ledě, stejně jako Martin Rohan, to jsou borci, kteří vládnou fyzickým testům. Martin Pešout je vždycky nařídí po konci suché části letní přípravy. Martin Kohout nejlepší při běhu na 200 metrů, při třech opakováních a taky na 15 stovce. Martin Rohan zase zvedne nejvíc na benchi v poměru ke své váze. Tady ještě jednou ta vracečka, která zmařila karlovarskou šanci a tady je Eklund, který nevěděl v tuhle chvíli o Koblasovi, protože kdyby o něm věděl, tak si tam dal tělo, aby se mu tam varský útočník nedostal po tu hokejku. Skvělé dvě vracečky na obou stranách. A Jiří Černoch na karlovarské střídačce. Zapadl do sestavy energie na začátku playoff ve třetí řadě. Tomáš Vondráček a Mazanec mu ukradl druhý karlovarský gol. Já bych řekl, že Tomáš Vondráček mu to dal přímo do lapačky, ale dobře se tam natlačil před bránu. To je chyba, tady mezi dvěma hradeckými hráči by neměl projet. Tomáš se tam dokázal celkem v pohybu. Vidíte, špatné přebrání. Jeden hráč mezi dva, na chvíli zaváhal Jordan Peret a najednou Tomáš Vondráček byl pryč. Po třech střelecky slabších sezonách Tomáš Vondráček zase nasázel v základní části víc než 10 gólů, konkrétně 12 za energii. A osvědčilo se, že Martin Pešout velmi dobře ví, po kom sahá, když doplňuje svůj kádr. Vondráčka zná ještě z Komety, když tam působil jako asistent. Teď Radovan Pavlík a v poslední chvíli mu plut na ruf zásah překazil střeleckou možnost. Šafář. Kotouč se odrazil od tvrzeného skla mimo mantinely. Vhazovat se bude v obraném pásmu energie. Hezká přihrávka na Pavlíka, ale zároveň musím pochválit i Plutnara, protože svoji hokejkou zablokoval
hradeckého útočníka takovým způsobem, že se nedostal ani k zakončení, nakonec ani ke kotouči. Že teď šikovnost rozhodla o výsledku tohoto souboje. V prvním utkání poměr v hazování procentuální 64:36 pro Karlovy Vary. Teď to Jakub Lev vyřešil výborně, útočným způsobem zahrál boli směrem dopředu, ale hosté mu hned kotouč sebrali. Rakunek nastartovaný na levém křídle, ještě před ním zasáhl, nedomlel do hry. Šenkeřík. Lev. Tomáš Rachunec pokusil se přistrčit kotouč Griegerovi do jízdy. Flek. Rachunek. Ale ještě před ním stihli utěsnit prostor Pilař a Lev. A zavat se bude tentokrát na druhé straně, tedy v obraném pásmu Mountfieldu. Václav Skouhravý vyléčil. Zřejmě svalový problém, je jasné, že týmy v době play-off tají přesnou povahu zranění svých klíčových hráčů, ale vzhledem k tomu, že mohl v rozmezí jednoho dne naskočit do zápasu, předešlé utkání strávil na střídačce jako takový neformální druhý asistent, tak to bude potíž podobného druhu, kdy záleží na pocitu hráče. A Skouhravý je velký bojovník, jen tak nějaký zdravotní problém ho nevyřadí z utkání. Teď offside Mountfieldu. Po 6 minutách a 9 sekundách první třetiny Mountfield Karlovy Vary 0-1. Koncern, hrdý partner HC Energie Karlovy Vary. Už jsem naznačoval Pešoutovu strategii doplňování týmu. Martin Pešout od roku 2018, hlavní trenér a zároveň sportovní manažer Karlovarské Energie, tak on to vyjádřil tak, že nebere do týmu žádného hráče, kterého by buď netrénoval, anebo by ho detailně neznal ze svých předchozích trenérských štací, případně, že ho nesledoval během jeho kariéry. A je to celkem jednoznačné, nechce si nechat narušit klima v týmu a doplňuje kádr podle hráčů, kteří mu přesně zapadají do koncepce. No to, aby si vzal na starost ještě nějaký jiný tým, aby si dovychovával hráče, protože to by mu taky mohli dojít. A jak samozřejmě určitě má široké povědomí o mládežnické základně, jednak ve svém klubu a celkově v českém hokeji. Ale zkrátka, pokud by mu někdo nutil borce, kterého nezná, tak Martin Pešout ho nevezme. Možná jenom na nějaké opravdu velmi dobré doporučení. Si vemte scouting, jaký je v NHL, tam se koume, jestli děda náhodou nepil, nebo jestli nebyl agresivní. Já nevím, co ještě, to jsou takovýhle detaily. Podle toho se skládá profil toho hráče a teprve potom se organizace rozhoduje, jestli ho chtějí. U nás tohle je v plenkách, ale samozřejmě ve finále se to projeví i na tom ledě. Oni hledají přímo ty typy, o kterých mají představu, že ten tým potom nějakým způsobem spojí a bude to fungovat jako celek. A třeba, že do zápisu musí být formace uvedeny za sebou a některé dostávají třeba víc prostoru přesilových hrách, tak obecně Martin Pešout sází na 4 vyrovnané útoky. Vezměme Václava Skouhravého, který působí ve čtvrté řadě, a přesto mu Pešout a jeho spoluhráčům dopřává výrazný prostor i třeba ve speciálních situacích. Tomáš Mikuš, Graňák. Cibulsky si sebral tenhle volný kotouč, vysouvá Koukala, ještě před ním zasáhl do hry, nebo vypadalo to, že zasáhne Emminger. Beránek. A teď hosté protlačili puk ven z obraného pásma, ale hrne ho tam zase zpátky. Cibulsky Koukal netrpělivý, respektive on se vymaňoval z osobního souboje a až tak nemohl sledovat hru, takže vkročil do útočného pásma dřív než kotouč. Pokud jsme mluvili před zápasem o rozsáhlosti realizačních nebo trenérských štábů s ohledem na omezený počet 100 osob, které můžou být přítomny tomuhle zápasu, tak na hradecké straně jsou to 4 trenéři na střídačce a potom další, kteří případně sledují zápas z tribuny.
Wenger, Kohout. Zpracoval tenhle prudký kotouč a vyváží hru do útočného pásma, ale tam se dopustil offside jeho spoluhráč. A Martin Kohout, který míří na střídačku, už jsem mluvil o jeho skvělých fyzických předpokladech, které předvádí při každé letní přípravě. 15-stovku zaběhl v létě 2018 za 4.47, o rok později za 4.53. Já na tohle mám nějaký názor, jo. Samozřejmě fyzická příprava je strašně důležitá, ale hokej se hraje na ledě a ne na atletickém oválu, takže tyhle výsledky ano, super, první předpoklad pro to, abyste měli výkonnost, ale nerozhoduje to o tom, jestli budete skvělý hráč nebo ne. Novotný celkem si zahrává proti Radovanu Pavlíkovi. Graňák. Osmíka, jeho protká rána, kterou vyráží Mazanec, z ničeho nic se Karlovy Vary dostali do přečíslení 2 na 1. A Osmíka doplňoval ještě Václav Skuhravý. A jste viděli, až se na to podíváme z opakovaného záběru, jakože tohle určitě uvidíme, tak ve středním pásmu chyba. Tam Osmík měl posunout na Skuhravého, protože ten byl o 3 kroky vepředu, takhle musel brzdit a už nebyla možnost něco udělat se situací 2 na 1. Musel jít sám do střely, sice byla nebezpečná, dobré zakončení. Dokonce si myslím, jestli to nakonec nebylo offside. Teď se podívejte, a teď už neletěl puk doprava. Neletěl, bylo to na hraně, hodně na hraně a najednou nešlo na druhou stranu na hráč, protože vy toho hráče vlastně na té druhé modré zastavíte a ve chvíli, kdy on se rozjede, tak už ho má někdo světýho a nebo vás nestíhá. Puk je vždycky rychlejší než hráč. A lupa. Zubulskis, proti němu vyrazil Flek. A Hradec teď rozvine svou útočnou akci. Lev. Počápově přihrávce a tady už zase Tomáš Rakunek, který předvedl Bodově svou nejlepší sezonu. V základní části 52 bodů a čtvrté místo v produktivitě celé extraligy. Přitazky si naběhl do Zdeňka Čápa. Razil do něj a potom se těžce sbíral. Prudká přihrávka na Fleka. A tady pro změnu zase Hradec, který okamžitě obrací hru na druhou stranu. Lev hledal před brankou Chalupu. Krieger jako bránící centr se teď stihl vrátit. Eklund. Dragou nedomlel. Si křikl o přihrávku, ale dostali na backendovou stranu Čepelek. Znovu tady Střítezký. Už potřeboval zbavit svůj tým problémů. Eklund. Koukal. A k němu přispěchal Dominik Graňák, který počítá své 14. play-off v elitních soutěžích. Tomhle ohledu dodává Karlovým Varům zkušenost, stejně jako Václav Skuhravý. A nakonec zasáhl Filip Novotný při zkýti, která vznikla před jeho brankovištěm. Krásně si ten kotouč od Oskara Eklunda našel. Oskar Eklund hned po té střele byl hodně nespokojený. Viděli jste, jak si prohlížel okejku a tady si Střítezký najel na tohle stromšíka, který vyrostl ve středním pásmu. Zdeněk Čáp krásně vytušil, kam Střítezký s kotoučem pojede a dokázal ho zastavit. Univerzál v sestavě Hradce Králové. Pokud je potřeba, pokud třeba útok postihne Marotka, tak Zdeněk Čáp je schopen zaskočit i na útočném postu. Tak on je to takový typ hráče, který zaprvé vyznává ofenzivní hokej z pozice obránce. Není to žádný čahou, není to žádná vazba, prostě je to takový typ atleta, takže v tom útoku se mu potom hraje daleko líp než nějakému dvoumetrovému 130-kilovému obránci. A opačný případ v hradecké sestavě Radek Pilař, který naskakoval při Marotce třeba v lize mistrů proti Gracu v pozici obránce, byť je to útočník. A zvládl tam i některá další utkání. Teď důležitý zásah proti přihrávce, která letěla na Jergla. A už mohla posunout Jergla do výhodné pozice. Tomáš Mikuš v poslední chvíli otočil svou hůl.
Znovu Aleš Jergl. Pere. Řada, která vyznává rychlý přímočarý hokej. Jergl, Klíma a Pere. Teď spolu s ním ještě zůstává ve hře Cingel, který stáhl kotouze vzduchu. Tohle byl basketbalový zákrok Petra Šidlíka, po kterém se píská přihrávka rukou. A Šidlík navíc utrpěl nějaký lehký šrám. Jestli to není z toho kontaktu s kotoučem, kdy odpaloval vlastně volejbalově ten puk, protože ta dlaň je z jemné kůže. To vlastně pálíte tou rukou, ono to bolí jako čert. Linger toho prodloužil do útočného pásma. Tam se zmocnil kotouče Lukáš Cingel, který prožil skvělou základní část. 14 gólů a 14 asistencí a jako jeden ze dvou hradeckých borců absolvoval všech 52 utkání. Přechod modré čáry v pořádku, Radovan Pavlík ještě udržel nohu ve středním pásmu. Orsava otočil se kolem karlovarské branky a sledujeme první nedovolený zákrok. Martin Rohan se zlobí, ale právě on bude vyloučen na 2 minuty zahákování. Takhle z Reálu to vypadalo, že ta hokejka tam byla, protože Jakub Orsava byl rychlejší, dokázal se využít brány. Jo, byl tam takový maličkej šroubováček mezi hokejku a tělo, tam jste to viděli při tom výjezdu. Teď. No, zase to zapáčení tam nebylo, ale ty kontakty, to nadzvedávání hokejky, ano. Těžko říct, no, tohle si nedovolí posoudit vůbec. První utkání série 4 hradecké, 3 karlovarské přesilovky. Ani jedna nevyužita. Pere u kotouče spolu s Klímou a Jerglem. Tady kompletní Klímův útok. Pavlík a Eklund na modré čáře. Skuhravý teď, zřejmě netušil, že Tomáš Vondráček se odpoutal od zraku všech a číhá úplně osamocen až na útočné modré čáře. No, velká škoda, pro Vondráček tam byl opravdu zapomenutý a teď je otázka, jestli Václav Skuhravý mu to chtěl tím backendem dát rychle a nabral to jak na vidle. A nebo jestli o něm nevěděl a dal do toho úmyslně takovou sílu. Pavlík jeho přihrávku přibrzdil Beránek a zase získává další čas pro karlovarskou energii. V základní části Hradec Králové 3. nejhorší v úspěšnosti přesilovek. Pouze necelých 15%. A zejména v druhé půlce sezony vázla kombinace Mountfieldu při hře v početní výhodě. Cingel na lva, Smoleňák, Cibulskis, jediný obránce a 4 útočníci. To je to speciální pětici lev. A ještě Orsavova prudká rána, Smoleňák se snaží získat kotouč. Radek Smoleňák jako nejproduktivnější hráč Mountfieldu v přesilových hrách. V dlouhodobé sezóně se 13 body. Teď kombinuje v prostoru za brankou, ale už si hledá prostor přední. Na svém obvyklém pracovišti ještě lev, úspěšný v souboji se Střítezkým. Cibulskis. Moc prudká přihrávka na Smoleňáka. Ujal se jí Cingel. A Radec se pořád drží v útočné třetině Orsava. Jeho klička na středu hřiště a přihrávka na Radka Smoleňáka. A teď skvělý obranný zákrok. Možná i s přispěním obránce. Filip Novotný připraven na tuhle situaci, ale výborná práce od Ondřeje Šafáře. Já myslím, že to byl Šafář, který tam stačil vložit do kejku a od štýlky se to zvedlo nahoru, protože ta brána tam zívala. Novotný by měl problém se vrátit do správného postavení. On takhle to vypadalo, že tam je, ale on byl ještě v přesunu. A teď už nespochybnitelný zákrok Filipa Novotného při nahození nedomlela od modré čáry. Filip Novotný v posledních 2 sezonách vychytal v základní části Karlovy Varum 86% všech bodů. V minulém ročníku ho v lednu a v únoru trápilo zranění, ale tentokrát absolvoval celý ročník bez výraznějších zdravotních problémů. Navíc se skvělou úspěšností zásahů v ročníku 1920 než 92%. Karlovy Vary v plném počtu po 13 minutách a 13 sekundách stále hosté drží náskok 1-0.
Škoda Auto. Sponzor pořadu. Vidíme tam Aleše Krátošku, za ním Tomáše Martince, Vladimíra Růžičku a Petra Svobodu. To je čtveřice hradeckých trenérů, která vystupuje na střídačce pospolu od příchodu Vladimíra Růžičky v říjnu 2019. Tomáš Martinec zároveň jako šéf trenér hradecké mládeže začal svou trenérskou kariéru právě u mládežnických týmů a dobil s nimi zajímavé úspěchy. Titul v extralize mladšího dorostu v roce 2014 i 2015 pořád zůstávají v přehledu nejvýznamnějších úspěchů hradeckého hokeje. Dampere, kterého si Hradec přetáhl z Pardubic. Ale v poslední době už to není tak neobvyklé. Tedy přesuny hráčů mezi těmito regionálními rivaly. I v této sezóně jsme sledovali třeba výměnu Pauloviče za obránce Eklunda. Co je možná ještě víc paradoxní, tak bývalá gólmanská dvojice Hradce Králové Kacetl Kantor chytala v téhle sezóně za Dynamo. Ono, když to zase vezmeš, tak to nejsou ani Pardubičáci, ani Hradečáci, nejsou to ty kmenoví hráči, takže tyhle přesuny, to jsou vlastně přesuny hráčů, který nejsou ve svým mateřským klubu. Rozdíl třeba od Petra Koukala, tam je toho no, to je trošku jiná situace, taky to hodně lidí kousalo a spousta lidí to ještě stále neskouslo na té pardubické straně. Novotný teď odrazil Kotouč do ochranné sítě, aby přerušil případný hradecký tlak v útočném pásmu. V lednu před rokem podepsal novou smlouvu, která běží do 30. dubna 2021 obecně. Karlovy Vary a jejich sportovní manažer Martin Pešout mají pokupit většinu kádru až na dvojici David Grieger, Tomáš Rachůnek, která odmítla podepsat nové vylepšené smlouvy, prodloužit kontrakty v Karlových Varech. Energie to oznámila ještě před začátkem play-off s tím, že oba hráči se chtějí soustředit na co nejlepší výkon za Karlovy Vary, ale taky s dodatkem, že po této sezóně opustí Západočeský klub. Cibulsky Sarána, která prosvištěla a zřejmě i s přičiněním Novotného skončila na zadním mantinelu. Smoleňák snaží se odpoutat od Plutnara, který ho stínuje ze vzdálenosti přibližně 1 metr. Útočící hráč v brankovišti, to je důvod přerušení hry. A byla obrovská šance, Cibulsky se Radek Smoleňák tam udělal skvělou práci před brankovém prostoru. Tady se podívejte, jak tam nenechal Beka zasáhnout, odpálit ten kotouč do rohu. Sice se štěstím se to odrazilo proti Cibulskysovi, ale to byla gólovka. Bilance soupeřů v této sezóně na vítězství 2-2 na body 6-6. Tím, že jednou se prodlužovalo, jednou utkání museli rozhodnout až samostatné nájezdy na skóre 12-9 pro Hradec Králové. To všechno napovídá, že tohle může být dlouhá série, tedy v případě, že tato série bude dokončena. Tedy, že český hokej na základě doporučení Bezpečnostní rady státu a vůbec situace s koronavirem třeba nepřeruší soutěž nebo i dokonce nezruší definitivně. To všechno bychom měli vidět zítra odpoledne. Ondřej Šafář vlétl do mantinelu. A pokud jsme mluvili o univerzálech o hradecké sestavě, tak Šafář taky po návratu ze Sokolova do Karlových Varů musel naskočit do útoku při zdravotních problémech některých forwardů energie. Ondráček je odstřela z otočky, ještě skouhraný vracel Kotouš do předbrankového prostoru. Hradec otočil vývoj,
Tak útok na druhou stranu, Cingel zasahuje Novotný. Teď se hra rozproudila v posledních minutách. Sledujeme především hradecké šance, ale připomněla se i energie. Přítezky. Flek. A znovu rychlá letka na karlovarské straně. Tady Flek, Krieger a Tomáš Rachunek. Ferre překazil tuhle přihrávku. Přesto se z Třítezky prodral ke kotouči a zřejmě byl zasažen do helmy nebo do plexisklového štítu. Aspoň podle reakce, kterou předvedl. Klíma se snaží vyšťourat kotouč, stejně tak i Šidlík. Čenkeřík. A Marek Mazanec. Tak posichroval celou situaci. Jeho tým potřeboval vystřídat. Hradeční brankáři z čísly, která byla obvyklá v minulosti. Marek Mazanec dvojka. Štěpán Lukáš jednička. Aha, tak Ferenc si zvedl hůl z Cíteskému a o vlastní hůl tam potom následoval úder. Tady je spolupráce Vondráček s Kuhraví, ta čtvrtá lajna, tam měla už několik dobrých možností. A Lukáš Cingel v ideální pozici, vidíte, Vareště, jak odsouvali, jak se nedohodli ty tři hráči, kdo má vystoupit. A Cingel se vlastně s kotoučem dostal až mezi kruhy. Dragoun rychlejší než Plutnar, to je důvod, proč se nepískalo zakázané uvolnění. Beránek neprostrčil kotouč do středního pásma. Graňák. A znovu Mazanec. Dlouhá přihrávka. Jednu takovou předvedl právě v této sezóně v utkání proti Karlovým Varům. A sice ve 36. kole dlouhou přihrávkou až na útočnou modrou čáru. Založil golovou situaci, navíc k tomu vychytal všechny karlovarské pokusy, všech 26 střel, to byl skvělý zápas Marka Mazance proti Energii. Tak určitě výhodou být golmana, který umí hrát s hokejkou, protože vám rychlý hokej, dokáže otočit hru, dokáže udělat překvapivou věc v momentě, když soupeř si myslí, že je všechno v pohodě, že může vystřídat, že trošku poleví, tak najednou přijde puk od golmana a přijde přesnej, dlouhej, přímo na hokejku a ta situace většinou zavání nějakým protiútokem. Navíc Marek Mazanec to takhle zkouší, třeba při soupeřově hře bez golmana. A teď první hradecký faul. Černoch se snažil dotlačit kotouč, na něj mířila přihrávka, ale byl nedovoleně bráněn a ještě dostal přisazeno od Richarda Nedomlela. Každopádně na trestnou lavici skvělá práce. Domácí hráč Jiřího Černocha. Podívejte se, jak se tam rvalo každý metr a Klíma, který se s ním dobře vrátil, jestli to byl, nebo to byl Eklund? Eklund. Eklund, který s ním byl v kontaktu, tak ho prostě neudržel. Černoch v tu chvíli byl daleko aktivnější v tom pohybu, dostal se za osu tělem a v tu chvíli už Eklund ho musel otočit hokejkou. Po vteřinách přerušena první karlovarská přesilovka v tomhle utkání. No, Vladimír Růžičko byl zasažen tím kotoučem do ruky, teď to tam vyklepává. Jo, ještě jo. Tak ono, když má na ruce hodinky, které váží možná půl kila, Davide. Tak možná kvůli tomu. Krieger. Čenkeřík. Tohle je základ úspěchu karlovarských přesilovek, který první formace z Třítezky, Čenkeřík v obraně. Flek, Krieger a Rachunek. David Krieger v přesilovkách 15 bodů v základní části, 8 plus 7. A celkově energie s úspěšností víc než 18%, se sednou nejlepší celé soutěži. Flek přenechává Kriegerovi, Rachunek na svém dispečerském stanovišti u levého mantinelu. Šenkeřík povrací kotouč. Rachunek. Připomínám, že Šenkeřík a Střítezký jsou přírůstky v posledních dvou sezonách do karlovarského týmu. Tady se projevuje skvělá skautovací práce Martina Pešouta a jeho spolupracovníků. Novotný. Ještě 50 sekund. Chybí do konce karlovarské přesilovky.
hosté nasazují svou druhou pětici. Pro hru v početní výhodě Polák přistrčil Kohoutovi do jízdy. Domácí se znovu osvobozují vyhozením přes všechny čáry. Černoch zpátky ve hře. Kohout se nechává kotouč Graňákovi k modré čáře. Graňákovo nahození, které šikovně stáhnul ze vzduchu právě Martin Kohout. Ale teď už se Graňák musí vracet při nájezdu svého krajana Lukáše Cingela. Počítáme poslední minutu první třetiny. Rohan. Šikovná Koblasova klička proti Koukalovi a právě Koblasa v šanci. Mazanec si počkal na jeho střelu, která ho trefila do vyrážečky. Koukal, už to chvilku vypadalo na přečíslení 3-2. Eklund, který se vrátil z trestné lavice, zaměstnal jako poslední Filipa Novotného. Ale rána nebyla moc nebezpečná, ale pochválíme Hradec za to, jak odehrál to oslabení. Chodili aktivně, snažili se okamžitě přistupovat tak, aby Karlovarští nemohli vůbec rozehrát žádnou kombinaci. Navíc úmyslně nechávali volného hráče toho, co byl nejvzdálenější od brány. To znamená, Karlovarští to potom hráli přes něj. A on, když to nahazoval na bránu, tak to měl strašně, strašně daleko, skoro až od mantinelu, od modré čáry. Tam chodili ty puky, takže tam je velká šance, že to někdo zablokuje. V tomhle případě už se jednalo o offside, domácí neudrželi útočné pásmo. Chce to Radim Šalda, snaží reklamovat čárových rozhodčích. Odchovanec hradeckého hokeje, který čekal v létě na nabídku z Tampa Bay, zdali by působil ve farmářském týmu, nebo by se třeba mohl výhledově dostat do NHL, ale už se chtěl přesunout do dospělé soutěže, netrávit poslední ročník zámořské juniorce, vrátil se tedy do Hradce Králové. Situaci, kdy nepřilétla zajímavá nabídka. Filip Pavlík jako poslední muž, zřejmě, který se dotkne kotouče v první třetině. A tuhle část zápasu zvládli skvěle Karlovy Vary, které se prosadili hned ve svém prvním střídání. V 29. sekundě Jakub Flek, jeho první gol v kariéře v playoff, znamená skóre po 20 minutách. Hradec Králové, Karlovy Vary 0-1. V Olomouci už skončilo druhé utkání předkola mezi domácími Hanáky a Berany. Antonín Honejsek dal gól ve 47. minutě. Zlín vedl 2-1, poté padla ještě jedna branka. Podrobnosti za chvíli připravuje Markéta Pernická do živého vstupu. Budeme hodnotit nejistou sezonu Pardubic, které strávily nejvíc ze všech klubů na posledním místě extraligové tabulky, ale nakonec se celkem v pohodě zachránili v posledním kole. No a v televizním utkání připravujeme rozhovory z neobvyklého prostředí s Jakubem Flekem a Radovanem Pavlíkem už za chvíli v Bully Hokej živě. Oficiální pivo hokejové extraligy. Za velmi zvláštních okolností se dnes bojuje o Masarykův pohár, byť tahle trofej je ještě hodně vzdálená. Dnešní zápasy každopádně vejdou do historie jako duely s nejnižší návštěvností, vynucenou ovšem okolnostmi. V Olomouci už skončilo druhé utkání mezi domácími Hanáky a Berany ze Zlína. Včera vyhrála Olomouc nad Zlínem 5-1, ale vypadá to, že se PSG podařila odveta, jak potvrdí reportérka Markéta Pernická. Markéto, konečný výsledek utkání?
Konečný výsledek utkání je 3-1 pro Zlínské Berany, to znamená, že stav série je vyrovnaný 1-1. Dnes nepadlo tolik gólů jako včera, možná je to tou diváckou kulisou, protože soupeř si tady vlastně připadal jako na hřišti soupeře, protože se tady moc nefandilo. Olomouc naopak postrádala svoje fanoušky. Opravdu té hře chyběl takový ten náboj, takové, jak se říká, ty grády, které ti fanoušci dokážou té hře dodat. Ve třetí třetině, jak už bylo zmíněno, v 47. minutě tam nahodil, nevyřešil situaci dobře a kombinace zlínských po přihrávce Šlahaře, který vybídl Antonína Honejska, si po druhé v utkání vzali hosté vedení zpět. Další přesilovka, Ondrušek 2 minuty za podražení a hosté poprvé využili početní výhodu v tomto utkání. Na konci přesilovkové souhry byl Zdeněk Okál, který si připsal druhou branku v tomto utkání. Olomoucká lavička ještě sáhla po trenérské výzvě, protože reklamovala hráče v brankovišti, to ale video rozhodčí nepotvrdil a gól byl uznán. Přesilovku si ještě v závěru zahráli také domácí. Při střele Irgla stálo při Kašíkovi štěstí, protože jeho pokus zastavila tyčka, která v této atmosféře byla velmi dobře slyšet. Jak už jsme tady říkali, Zlín vyhrál v Olomouci 3-1 a vyrovnal stav této série. Libor Kašík měl 29 zákroků, nejvíc ho dnes zaměstnávala formace Oleš Knotek Ostřížek, 11 střel, zatím neoficiálně. Zdeněk Okál dnes 2 góly a taky 6 trestných minut. Zápas přesně ve stylu zlínského bojovníka. Berani vyrovnali sérii a domů pojedou za stavu 1-1. Více na www.čtsport.cz. Pardubickou sezónu 2019-20 vezmeme od spodního řádku. Nejslušnější tým extraligy s nejnižším počtem trestných minut, se druhou nejlepší návštěvností na vlastním stadionu, v prodloužení s nejhorší bilancí a s nejnižším počtem gólů a prostřední řádek. Je to klub, který strávil nejvíc času na posledním místě extraligové tabulky. Celkem 32 kol, tolik jako žádný jiný tým v této sezóně. Ještě 6 kol před koncem byly Pardubice poslední. Přesto se zvládli zachránit díky vítězství v Brně v posledním kole, kdy vlastně měli všechno ve svých rukách a ty 3 body, které potřebovali, respektive jim stačil i bod, získali. Já jsem začal od té tabulky, kterou si tam měl, a musím říct, že vítězové, jasný vítězové téhle extraligy v návštěvnosti jsou podle mě Pardubice. Nejde o to, že Sparta asi přeskočila tím, že má daleko větší halu a tak dále, ale tím, že na ten hokej chodili. A přesto, že hráli dole a těch kol tam hráli opravdu hodně. Je to taková ta formulace vítěz voleb, přestože nevyhrál. Přesně tak, myslím to tak. Prostě si zasloužej smeknout před nima a říct, tady to je teda něco, co asi extraliga málo kdy zažije. Chodit na poslední tým a fandit a vydržet až do poslední chvíle a věřit, to je strašně důležitý. Druhá věc, která byla důležitá, byly osobnosti toho týmu, který možná na konci všechno zvládli. A když začnu, tak brankářská dvojce, potom bych řekl ta čtveřice Kantor a Kacetl, kteří se tam sešli, tak aby vlastně pomáhali. Už zaznělo v tomhle přenosu, že oni oba dva chytali v Hradci. Nakonec byl tím, který byl vybrán do závěru, právě Kantor, který si myslím, že to v závěru odchytal opravdu fenomenálně a pomohl Pardubicím. A potom ty věci, jako je Kolář, Kousal, to jsou hráči, kteří tam šli tak, aby Pardubicím pomohli, víš. Ono to nějak výš nešlo, takže nakonec skončil právě Jan Kolář bodově velmi úspěšný v téhle sezóně s tím, že zase Pardubice zachraňoval, ale povedlo se to. A je moc dobře, že se to Pardubicím povedlo už i pro ty diváky. Celá ta kapitola, kterou bych uzavřel tady týma hvězdama, je Vondrka, Svačina a Zacharču, který přišli zachraňovat v závěru. A možná vlastní kapitola je bývalý kapitán Rolínek, který se tam vrátil po všech těch extempore, který měl, tak se vrátil a znovu pomohl, přestože asi ho to muselo vnitřně strašně bolet, tak znovu pomohl Pardubicím se zachránit. A myslím, že všichni v Pardubicích teďka doufají, že ta další sezona bude úplně jiná a úplně v jiné části tabulky. Samozřejmě se musíme ptát, kolik z tohoto šťastného kádru, který se zachránil, zůstane v Pardubicích.
Bude to hodně zvláštní, ale když jsme si četli zprávy před koncem, tak bylo jasné, že Svačina a Vondreka podepsali, že by měli zůstat. Myslím, že pro ně to jsou stěžejní hráči. Myslím, že by měl zůstat Tibor, to je další hráč, který jim hodně pomohl. Tím, že tam najednou budou dvě liney, tak přeci ta ofenziva by mohla být daleko silnější. A pokud chytnou začátek nové sezóny, myslím, že by neměli mít takový problém, jako měli tuhletu sezónu. Zpátky k Tomáši Rolinkovi, který prožil opravdu nevšední turbulentní sezónu, kdy byl z kádru krátce po začátku základní sezóny vyřazen. Vrátil se v pravou chvíli, když už Dynamo opravdu teklo do bod, když už se Pardubice nemohly odlepit z posledního místa. A zážitek z posledního kola a záchrany Tomáš Rolinek upřednostnil před svými krásnými momentkami ze své kariéry, kdy zvedal nad hlavu mistrovský pohár. Jsem nevěřil, že se do Pardubic vrátím, ale shodou okolností nějak se to povedlo a jsem strašně rád. Já když už jsem se vracel, jsem byl strašně šťastný za to, že mám šanci hrát v Pardubicích. A věřil jsem, že jsme schopní se zachránit, ale musím říct, že to vedení potom udělalo skvělý nákupy. Že Michal Vondrka, který přišel, tak si myslím, že i díky němu, a strašně moc díky němu jsme dokázali spoustu zápasů vyhrát, ale a pak celý tým se na to napalil a nevěřil bych tomu samozřejmě. A já prostě jsem strašně rád, že jsme to zachránili, protože jich to bodový manko v tu sezónu bylo i někdy dost bodů na to, aby se to zachránilo, ale nám se to povedlo a jsem strašně šťastný. Asi nedá hodnotit úspěšně, no, i když ten konec úspěšný je, protože co si budeme povídat, celou sezónu jsme měli na chvostu tabulky a ty predikce byly takové, že nám nikdo moc nevěděl, takže nakonec ten konec je úspěšný, ale ta sezóna je absurd. Vyrovnanost předkola potvrzují dnešní výkony týmů, které hrají venku, byť to podle prostředí vlastně ani tak nevypadá. Jakub Flek se prosadil ve 29. sekundě odvetného utkání v Hradci Králové. Díky tomu Energie vede 1-0. Flekova šťastná trefa v posledních 8 zápasech v základní části dal jediný gol vlastně od toho svého velmi zářivého debutu v národním týmu na švédských hrách, kde opravdu předváděl výborné výkony a byla od něj jistě velká očekávání v Karlových Varech, když se takový hráč vrátí zpátky a má vlastně ukázat své renomé i v extraligové soutěži. Tak na goly to nebylo úplně ono od Jakuba Fleka, ale dneska se připomněl hned při prvním střídání. No, bylo to velké štěstí. My jsme teďka viděli právě, kudy ten puk propadl. Já zkusím ukázat to, jak to celé vzniklo. Celé to vzniklo tady. Matěj Střítecký nahazuje backendem puk pod tlakem hned po začátku zápasu. Ten čas opravdu moc neutekl. A ten puk, který je nahozený po mantinelu, tak okamžitě dva hráči na něj jdou. A Marek Mazanec ten puk zastavuje jednoduše za bránou a protože nechce hrát puk zpátky, tak ho posílá tak, aby pokračoval a vlastně zrychlil. Skvěle to ovšem přečet Grieger, který se tam dostal k mantinelu a úplně sám, úplně volný ten puk získal a potom vlastně se pokouší o tu nejjednodušší věc, která v hokeji existuje. Přihraj a jeď, to znamená dát nahrávku a pokračovat do brány, ale v tu chvíli postavení hráčů je takové, že Petr Koukal okamžitě jde napadat a vlastně nohou srazí ten puk. Takže když se na to podíváme, tak to nahození po mantinelu nakonec bylo to, které zavinilo celý gól a myslím si, že tady se to dalo řešit daleko lépe, ale byl začátek zápasu, myslím, že to bylo lehce podceněné. Jakub Flek skóroval už po 29 sekundách hry. Jakube, kudy to tam propadlo? My jsme sledovali tu střelu a vypadalo to chvíli, že to bylo tečované, pak zase chvíli, že ne. Tak jak to bylo z vašeho pohledu? Já jsem se o tom teď bavil s Mazem. No. Asi to tečovali hráč hokejkou a jemu to tam propadlo okolo první tyčky, to šlo do něj a od něj se to odrazilo do brány. No. Takže asi to bylo takhle. No. Já jsem na to nekoukal, já jsem to chtěl hodit do brány a buď to, kdyby tam byl Rachna nebo Grigy, nebo aby se tam nějak odrazilo, což se povedlo. No.
Do utkání jste vstoupili výborně. Minimálně do toho oslabení, které jste hráli, tak si myslím, že musíte být spokojeni se hrou, protože do té doby měli domácí pouze jednu střelu na branku. Tak my jsme se chtěli dobře připravit na první třetinu, protože snad všechny zápasy i v lize jsme s nimi vždycky tu první třetinu prohráli a pak jsme to dotahovali, což je kor v tom playoff strašně těžký, stojí to hlavně hodně sil. Hraje se dneska v obden, zítra jeden pauzy, pak se hraje znovu ve čtvrtek, takže říkám, chtěli jsme stoupit dobře do první třetiny, to se nám povedlo, ale musíme v tom pokračovat a soupeře pouštět do těch přečíslení, co nejméně to jen půjde. Díky moc. Včera se rychlostně prosadil hradecký Mountfield, dneska se o stejný prvek hry snaží Karlovy Vary a pokud mluvíme o rychlé souhře a přechodu přes střední pásmo, tak to je přesně ta fáze, která se Energii velice dařila v základní části. Máš naprostou pravdu a je vidět, jak se k tomu rychle chtějí vrátit, jak chtějí navázat na těch 52 kol. Ukážu Tomáše Rachunka, který jde s kotoučem a ta rychlá výměna ve střední pásmu, kdy dva hráči jdou spolu dopředu, přihrávka mezi nimi, která byla naprosto přesná a padla do hole. A vy můžete sledovat, jak nikdo nebrzdí, jak dál se snaží ve velké rychlosti se pohybovat do útočného pásma. Přijde to první bránění, takové seknutí a potom přijde čistá sekira, kterou tam jeden z hráčů uštědří přes ruku, která už je daleko víc bolestivá, ale znovu rychlá souhra zpátky a najednou na dvě přihrávky jsou karlovarští v útočném pásmu a jsou na kotouči. Ta rychlost, i přesto, že tam je všech pět hráčů Mountfieldu, tak je úžasná právě v tom rychlém přechodu středního pásma, ke kterému se Karlovy Vary teďka vracejí. Hradec Králové dnes sice hraje doma, ale domácí prostředí si užívá jenom díky mrtvým kulisám. Bez diváků se vlastně tahle výhoda smazává. Pánové, jak Hradec zareagoval na ten rychlý gol Karlových Varů v první třetině? Hradec se nemohl prosadit v útočné fázi, čekal dlouhou dobu na první střelu na branku, potom nakonec obrátil tuhle statistiku 10-8. Na střelecké pokusy v první třetině, tedy na ty, které mířily na branku. A je fakt, že ve druhé části první třetiny si Mountfield vypracoval některé zajímavé možnosti, ale je to zcela rozdílný vývoj utkání, průběh, než v prvním zápase série. Byl tam Radek Smoleňák, Lukáš Cingel, další možnosti, ale já si myslím, že osobně to vychází ze slov Jakuba Flecha, který řekl v tom rozhovoru, my si musíme dát pozor na ty přečíslení. My jsme byli moc začali jsme lítat dopředu a najednou tam byly ty okýnka, do kterých nastupoval právě Eklund, koukal do brány, stahuje hru. A to jsou momenty, kterých by Hradec mohl využít, pokud Vary budou dál hrát svým způsobem takhle živelně, jako to předváděli v určité části první třetiny. S Radovanem Pavlíkem probereme první třetinu. Radované, dneska jste si museli dlouho počkat nejen na první šanci, ale i na první střelu. Čím to? Nevím, až stoupili jsme špatně než včera do zápasu a musíme to napravit. Musíme hrát jako včera líp, chodit po nich agresivněji a vytvářet si víc šancí a střílet víc. Jak konkrétně se na vás podepsal ten rychlý gol Energie? No, tak nesmí se to podepsat vůbec na nás. Musíme to hodit za hlavu a jít, jako by to bylo 0-0 a dát rychle na 1-1, aby byl klid. Hraje se před prázdným stadionem. Jaké to bylo v té první třetině? Tak asi není to nic moc pro hráče, když to není bez fanoušků a ten výkon fanoušků nás žene dopředu a bohužel. Ale pro obě strany to je stejný a asi takhle. Radované, díky za rozhovor. Díky. Tipsport. Komunita sázkařů. Karlovy Vary se prosadili ve druhém utkání před kola v 29. sekundě, konkrétně Jakub Flek. A co je zajímavé, tak v základní části Energie skórovala v první minutě 4x, což je nejvyšší počet, stejně jako Litvínov, taky 4 góly v první minutě. Jakub Flek se uplatnil ve 13. kole na ledě Liberce v čase 0:42. V
první minutě ještě skórovali před ním Ondřej Beránek doma proti Vítkovicím, Tomáš Rachůnek v Pardubicích a Vojtěch Polák doma proti pardubickému Dynamu. A z toho potom vyplývá způsob karlovarského vedení zápasu, kdy Karlovy Vary patří k týmům, které drží náskok nebo drželi v utkáních základní části v dlouhých časových úsecích. Tak ono, když máš první léně takovýhleho fofrníka a Jakub Flek je opravdu rychlým hráčem, tak samozřejmě v tom úvodu vyhraná bule někam, on si jede puk, rychlá nahrávka a ty možnosti tam můžou přijít. Takže je to i složením té úvodní lajny. A doplním to i číselně, Karlovy Vary v zápasech základní části vedly 35% hracího času, teď další jejich útok hned v prvním střídání ve třetině, znovu Jakub Flek, který se tlačil do předbrankového prostoru. Teď měl trošku smůlu, že ten puk dostal na brusly a musel počkat maličko, než puk přijede zpátky hokejce, to stačilo hradeckému obránci, aby se mu dostal na tělo, na kontakt a vlastně ho popostrčil nad kotouč. Takže on ho neměl na čepeli a musel se ho rovnat po druhé a už byl blízko hradecké branky, jmenovitě Marka Mazance. Hokejem začínal v Mariánských Lázních ve třech letech. Odchovali ho Klatovi pro velký hokej. To je začáteční fáze kariéry Jakuba Fleka. Kevin Klíma, to je pro změnu fofrník v hradecké sestavě, jeho zblokovaný pokus. Čáp musel vystřídat, utržil ránu ve vlastním pásmu. Pere, Jergl na druhé straně. Raňák a v poslední chvíli teď hosté odklidili kotouč. Konkrétně Tomáš Mikůš, Jergl. Jedna, druhá klička, ale potom už Jergla dobruslil Koblasa, přesto ještě Jordan Pere! Vyrovnáno 1-1, čas 21-16, Jordan Pere! Šikovně to udělal, šikovně si všiml, že Filip Novotný je dezorientovaný v brankovišti, že odjel úplně na druhou tyč a dokázal se vytočit i s pukem před branku a zasunout jednoduše vlastně do odkrytého prostoru. A uvidíme, že Filip Novotný si přešlápl, že zmizel vlastně na druhé tyči. Tady ještě Jergl a jeho nahození za bránu. A on si teď všiml, jak šel za tím pukem. Vůbec nevěděl operátorovi, že jede vlastně v protisměru. A ty jejich pohyby se minuly navzájem a tím pádem u té levé tyče zůstal prostor. V základní části Jordan Pere vytáhl svou bilanci k 10 vstřeleným brankám jako jeden ze 4 hradeckých hráčů z 10 a více góly. Startovaný Jiří Černok a zkusil to prvká zcela sražená. Až do ochranné sítě. A Jordan Pere jako důležitý činitel této série, protože skóroval v prvním i ve druhém zápase. Ještě jednou se pojďme podívat na tu branku. Tady už to vypadalo, že to Karlovarští uhasili. Podařilo se jim Jergla vytlačit vlastně pryč. On to chtěl zamíst na bránu. A tím, že mu do toho kotouče sáhli, tak šel za bránku. A to výborně přečetl Pere, který si tam pro ten puk šel. Šel tam vlastně na výpomocnou přihrávku nebo do postavení na mantinel. A měl tu kliku, že ten kotouč ho potkal v ideálním místě a v ideální rychlosti. Kohout. Rychlá brzda v prostoru za brankou, ale potom si nerozuměl Kohout s Vojtěchem Polákem. Radovan Pavlík. A výborně, přihrávka do jízdy. Jakuba Orsavu. Orsava proskoušel Novotného a znovu se dostal k puku. Potom se kotouč odrazil zase na druhou stranu. Kohoutová prudká rána přesně do výstroje Marka Mazance. Tak nejdřív výborná rána Jakuba Orsavy, který v plné rychlosti přebrusil střední pásmo. Neměl tam proti sobě obránce, ti museli couvnout, protože nemůžou zůstat stát. To by obě lehkou kuželky a z nebezpečného prostoru. Pak rychlý protiútok, střela dobrá, prudká.
ale bohužel neměla správnou přesnost. Nešla ani k tyči, ani nahoru, ani dolů. Šlo to prostě do desítky. Ale sledovali jsme přesnou ukázku karlovarského hokeje, jak produkuje svůj styl pod vedením Martina Pešouta, současný A-tým. Eklund. Vrací kotouč do útočného pásma Mountfieldu. Klíma. Jenom pozdržel puk v útočném pásmu a potom následoval nedovolený zákrok. Znovu se to nelíbí Ricardu Nedomlelovi. Tedy pád Martina Osmíka. Ale tohle byl diskutovatelný faul. Podrážení. To je přestupek, za který vylučuje Adam Kika. Podívejte se. Tam se Klima snažil za každou cenu udržet ten kotouč ve třetině. Musel jít do brzdy a v tu chvíli zůstal stát. A ta hokejka, teď už ne. Tam to bylo vidět v tom prvním záběru. Ušla na boty, na brusle a vlastně Osmíkovi zastavila ty nohy. Že potom letěl trošku víc asi, než musel, je druhá věc, ale ta hokejka tam byla. Vladimír Růžička měl původně prodloužit svou smlouvu s hradeckým Mountfieldem ještě před začátkem a před kola, ale i s ohledem na kolísavé výsledky a výkony v závěru základní části prezident Miroslav Šen ve sportu prohlásil, že Růžička si musí svůj nový kontrakt vybojovat. To znamená postoupit s mužstvem do čtvrtfinále. Čímž netvrdím, že ho nezíská i v opačném případě. Ale zdaleka není jisté, zdali bude Vladimír Růžička pokračovat v Hradci Králové. Teď jeho tým čelí druhému oslabení v tomhle zápase. Tomáš Rachunek u kotouče, Šenkařík, střítezký a jeho prudká rána z osy útočného pásma. To podle zvuku byla štýlka. Normálním zápase bychom to z diváky neslyšeli, ale teď to slyšel dřevo až tady na tribuně. Tomáš Rachunek. No já si myslím, že možná hráči slyší náš komentář dole na ledové ploše. Už se do toho trošku víc opřeme. Takže opatrně. Víger. Tomáš Rachunek. Flek číhá v prostoru mezi kruhy. A právě k němu teď mířila tahle přihrávka. Sražený pokus. A domácí vyhazují. Na velkého přispění Radovana Pavlíka. Oba týmy tedy občerstvují své síly na hřišti. Oslabení Hradec v základní části přesně s 80% úspěšností. A zatím velmi dobře zvládá hru ve čtyřech v tomhle zápase. Černoch. Od vzájemného utkání 28. února v KV aréně bylo jasné, že Karlovy Vary se dostanou do předkola play-off. A trenéři už tehdy věděli, že to zřejmě dopadne tak, že narazí na hradecký Mountfield. S tím, jak vypadala tabulka mezi 7. a 10. místem. Teď snadná práce pro Marka Mazance po Emingrově nahození od modré čáry. Tady bude ta rána, o které jsem mluvil. Teď tam cvakla hokejka, teď tam cvaklo to dřevo, tam výborně Grieger clonil. Marek Mazanec neviděl vůbec nic, ale dobré postavení. Prostě i ta hokejka je postavení. Samozřejmě je to trochu štěstí, ale když ji tam máte dobře postavenou, tak je to součást dobrého zákroku. Lutnar neubránil modrou čáru, ale pak dostal sekeru od Pereta. A to všechno před zraky hlavního rozhodčího, tedy konkrétně Romana Svobody. Pere taky i hned zamířil na trestnou lavici, tak aby se rychle schladil. Zbytečný zákrok. Dívejte se. Naprosto běžné postrkávání a teď následovala sekera. Moc viditelné, moc na očích hlavního rozhodčího. Kdyby to udělal někde mimo oči rozhodčího nebo mimo hru, tak ne mimo oči, to neříkám dobře, ale mimo hru o kotouč, tak si toho ten rozhodčí ani nevšimne, nechá to bejt, ale prostě nemůže to udělat v souboji o puk. 6-vteřinová přesilovka 5-3, Krieger úspěšný na vhazování, Henkeříková tvrdá rána, to
Ještě dobře zvednutá, doputovala sice k Rachunkovi. Hradec už ve čtyřech v útočném pásmu, takže vypředl z nejtěžší situace. Rachunek, Grieger. Zase v předbrankovém prostoru, taky Šenkeříci hledá své místo. Přítezký vracel Rachunkovi a skvělá práce Jakuba Lva, který ještě nechával hůl za sebou. Právě pro tuhle situaci Klíma stáhl Kotouč ze vzduchu, ale v rozhodné chvíli mu Kotouč poskočil na čepeli a nemohla tedy následovat přímá střela. Místo toho zase Jakub Flek a jeho přímočarý průlet až do útočného pásma. Zase ukázka, jakým hokejem se Karlovy Vary prezentují. Moderní, rychlý, přímočarý, bruslivý styl, pro který Martin Pešout cíleně vyhledává hráče s některými, kteří do něj nezapadali, se musel rozloučit po minulé sezóně. Hemminger. Polák. Kohout čeká na přihrávku a dostává ji. Martin Kohout se rychle vytočil do střelecké pozice. Graňákovi teď Kotouč utíká. Radovan Pavlík v oslabení sám na branku, faulovaný Graňákem a rozhodčí nařizují trestné střílení. Po zákroku, po hákování Dominika Graňáka, který hasil své vlastní zaváhání na útočné modré části. To je byla jiná možnost pro rozhodčího. Mezi Radovanem Pavlíkem a bránou už nebyl žádný jiný hráč. Dominik Graňák vyloženě po tomhle poskočení Kotouče nedokázal zpracovat, zatáhl za záchranou brzdu a nechává to na Filipu Novotném. Souboj 1-1, Aleš Jergl versus Filip Novotný. Trestné střílení Mountfieldu za stavu 1-1. A Kotouč doputoval za branku, to je neuvěřitelné. 2-1 pro Hradec. Aleš Jergl z trestného střílení. Čas 26-01. Tak jak tohle udělal, to by mě taky zajímalo. Aby dal tomu Kotouči zpětnou rotaci backspin, to jsem ještě neviděl. Odrazu od Filipa Novotného. To se muselo roztočit od Filipa Novotného, protože on ho krásně vybruslil. Aha, tak tam byla hokejka a potom vyrážička a odtud to chytlo vlastně ten obrácený, tu obrácenou rotaci a proto ten Kotouč zamířil do branky. Takže ze špatně provedeného trestného střílení, protože Filip Novotný ho dostal. On si ho odvezl, kam potřeboval, ta brána byla uspaná, je nakonec hradecký gól na 2-1. A Aleš Jergl napodobuje svého spoluhráče z útoku Jordana Pereta a taky on se prosazuje i ve druhém utkání této série. Především pak překlápí vývoj zápasu. No to si musíme trestat ty varské přesilovky, tam nic nebylo, žádné ohrožení Marka Mazance a z toho, aby si Vary vytvořili tlak a šance, tak nakonec si kasují. A taky Filip Pavlík se dopustil nedovoleného zákroku, je si toho vědom, držení. Nedovolené bránění, ano. Roman Svoboda. Tam Filipovi Pavlíkovi chyběla rychlost v tuhle chvíli. Vidíte, že tam musel dát tu ruku a vlastně se pověsil na karlovarského útočníka a ty dvě minuty, jestli je to nedovolený brání nebo držení, je celkem v tuhle chvíli jedno, ale rozhodně je to faul. Jordan Peret tady... Signalizace směrem k hradecké střídačce, ano, okamžitě skočím do oslavy. Jestli nebyl na vodě na letadlový lodi. A Vary si zase protahují svou přesilovku, znovu o situaci 5-3, ale ta je opět výrazně zkrácena na případných 15 sekund, pokud tedy energie nevyužije tuto možnost. Graňák. Ale kombinace mezi Polákem a Graňákem v samém závěru přesilovky 5-3 je přesná přihrávka na druhou stranu. Graňák trefil pouze nedoblela do nohy. Hradec ve čtyřech, v útočném pásmu. Hemminger. Skuhravý. A Martin Pešout taky reaguje. Na čtvrtou přesilovku nasazuje poprvé formaci Václava Skuhravého. No,
já si myslím, že to má svůj důvod, protože ty první liney tam chtěli vymýšlet nějakou kombinaci kolem brány, ale ten prostor tam není. Hradec to tam umě ucpává a zůstává volný vršek. Taky jsme viděli pár jednoduchých narážiček na modrý čáře ránu dolů a to vůbec Vary nevyužívají. Václav Skuhravý teď už zaparkovaný v předbrankovém prostoru, na led taky skočil Jakub Flek. Hraňákova zcela od modré čáry a ještě jeho skvělá práce, kdy si počkal na tenhle puk. Skuhravý ho dál propustil na Fleka, Hradec ale jakým stále způsobem? V sevřeném boxu, ano. To, jestli má kamera, tak by to stálo za zopakování, protože to bylo nádherný, jak si tam pádílkem došel pro ten puk, přenesl si ho a pokračoval ve hře. Tomáš Rakůnek. Přítezky a Šenkeřík taky ve hře a Václav Skuhravý svádí souboj mezi dvěma hradeckými beky, Vedomilem a Cibulsky sem, ale teď Rakunkovi kotouč poskočil kolem brusle, zklamaně mávnul ke střídačce, střídá. Ani tohle snažení, tenhle pobyt Rakunkovi zady v přesilové hře neskončil úspěšně, ještě Grieger se přidává. Marek Mazanec si počkal na Polákovu střelu, Grieger, Flek. Šenkeřík a znovu skvělý bok, nebo spíš blok. Oskar se Cibulsky se, protože ten kotouž ho trefil do brusle. On byl bokem trochu. Ano, byl, natočený bokem. Přítezky. A už jsme pozorovali ve hře karlovarské energie. Nepřesnosti, možná nervozitu v téhle přesilovce, několikrát uskočil kotouč. Někdy ukvapená střela, jako teď v případě Matěje Střítezkého. A Hradec Králové přestál, tři oslabení za sebou. Všechna se kryla, takže z toho vyplynuly dvě krátké přesilovky 5-3. No to plyne z toho, že nejdřív nestřílíte, chcete hrát vlastně góly do prázdné brány při té přesilovce a pak vidíte i z té střídačky, že to nejde. Tady dostanete pokyn od trenéra, střílejte, mezi sebou si řeknete střílejte a pak střílíte zase jak u Verdunu. A chutné jogurty zrající v kelímku. Novotný na karlovarské střídačce. Hra se teď odbývala převážně na opačné straně. Třeba, že Novotný dostal gól po trestném střílení Jergla. Tady ještě uvidíme z toho druhého pohledu. Je to opravdu dvojdotek o karlovarského golmana. A ten kotouč měl tu rotaci dopředu a dotlačil se do brány. Tady ještě jednou Dominik Granát a to je ta přenášečka od Václava Skuhravého, jak jsem o ní mluvil. Krásně to zvládl. To je z bendy. To je z bendy hokeje. Kdo hrál s tenisákem, tak tohle umí. A tady je velká šance další, protože to byla dobře střílená rána a Marek Mazanec musel vytrčit levé ramínko tak, aby zakryl svůj levý horní roh. Offside se píská. A když jsme ještě u toho bendy hokeje, tak to je s tím tenisákem, tak to je neskutečný trénink navíc pro každého hokejistu. Tam získáváte cit do rukou pro hru, ten balhonek skáče, vy získáváte postřeh, šikovnost. No spoustu toho je, když jste viděli teďka Vencu Skuhareho a ten vzhledem k věku, teď se ho nechci dotknout, určitě to bendy ještě hrál. Martin Rohan. A zase rychlá zavážka do útočného pásma. Mikuš před brankou právě Rohan. Až Marek Mazanec schramsnul tenhle kotouč. Teď měl nespornou výhodu v tom, že drží lapačku v pravé ruce. No a pro Rohana to bylo těžké. On byl strašně blízko. V podstatě mohl jenom směrovat ten puk na bránu a vidíte sami, že byl nějaký 20 metrů před Markem Mazancem, takže ten se tam roztáhl, co to šlo a ten puk si stáhnul ze vzduchu jak mouchu. Filip Pavlík zastavil Kohouta, po něm pokračuje Šidlík. Smoleňák nepropálil kotouč. A zase Filip Novotný.
ještě čeká s rozehrávkou, jestli se mu neuvolní některý ze spoluhráčů víc. Heminger. A tady připravený pouze Filip Pavlík. Dragoun. Na Dragouna si po změnu počíhal Heminger. A teď oba dva svádějí souboj za Filipem Novotným. Kohout. Výborná Klímova práce, ze které těží Smoleňák. Tohle to přečíslení a Klíma přidává třetí karlovarský gol. Nikoliv, Filip Novotný udržel kotouč ještě před brankovou čarou. Vypadá to, že ano, protože hlavně rozhodčí tam rozpažil celou situaci, měl před sebou tu bránu, viděl i brankovou čáru. Ale tohle je libůzka, tahle přihrávka přesně na čepel pro Klímu, parádní a ten puk leží před Filipem Novotným. Tady vidíte, že rozhodně není v bráně. Z toho předního pohledu, z toho prvního záběru byl vidět, jak je mezi betony, jak je před brankovou čarou. Teď to bylo vidět, že i Radek Smoleňák, když přijel později a vyklepl ho, tak vlastně ten kotouč vyjížděl někde 20 cm spod betonu. Každopádně Adam Kika si radši celou situaci zkontroluje s kolegou u videa. Teď jsme viděli záběr, který má videorozhodčí k dispozici. Bude následovat předpokládaný verdikt. Není to gól. No, byl jsem přesvědčený o tom, že to vidí, že má dobré postavení, ale asi jistota je jistota. Tady z tohohle záběru bude ten puk vidět. Teď se dívejte mezi jeho betony, tam byl. Tam byl a to je dobrých 20 čísel před brankovou čárou. Ano, Filip Novotný ho potom přimáčkl ke svému betonu. No a teď bylo vidět, i kam Radek Smoleňák bouchnul, do kterého místa. Přeci by nebouchal někam, kde není puk. Tady je vidět mezi betony naprosto jednoznačně. Do prvního utkání se výrazně vložila trenérská výzva hradeckých trenérů za stavu 1-0 pro Mountfield. Domnělý gól Jiřího Černocha, ale právě tohle rozhodnutí nebo výzva ho zvrátila. A Hradec potom přidal druhou branku. Velmi důležitý moment prvního zápasu série. Tak na druhou stranu to ta výzva je, aby ten trenér, když to vidí jinak, aby měl aspoň jednou v zápase, pokud se nesplete, tu možnost nějakým způsobem reagovat a rozhodčí to musel vzít v potaz. Tady je ten očekávaný verdikt. Kevin Klíma se tedy musí počkat na svou první branku v téhle sérii. Rozhodl golem v prodloužení, vzájemný zápas ve 23. kole. 52. vteřině nastaveného času na ledě Karlových Varů. Hráček se snažil přenechat kotouč Šenkeříkovi, Střítezky se musí vrátit do prostoru za vlastní brankou. Osmík. Střítezky připraven u červené čáry. Znovu Klíma, přihrávka na Pereta. Nedobel. Eklund. Přesně předtím skočil do hry ze střídačky Fleck, ale nevyužil své výhodné pozice. Eklund, offside. Pokud tedy Eklund nevyklidí útočné pásmo a on nevyvíjel snahu ho vyklidit, naopak ještě osekl svého soupeře, tedy tak, jak je to dovoleno v hokeji. On nevěděl, že je v offside. On ho neměl vůbec v vzorném poli, takže nevěděl, že na pravé straně u druhého mantinu ještě hluboko v poli 2-3 metry jeho spoluhráč. I proto hrál dál. Lukáš Cingel zažil už dvě porážky ve finále Ligy mistrů se Spartou v roce 2017 a naposledy s Hradcem Králové, vždycky proti švédské Frölundě, vládci evropského hokeje. Vidíte tam Radovana Pavlíka, jak s úsměvem vyhlíží své spoluhráče, jestli mu někdo ještě přispěchá na pomoc, aby mohli vydolovat kotouč. Zatím ho tam drží někde pod svou bruslí. A vy si můžete poslechnout, co hráči i rozhodčí křičí. Dej mu dvojku. Zdržování hry myšleno.
Hra přerušena. Co se týká atmosféry, tak je to prostě takový srpnový přátelák. No. Ještě horší, protože v srpnu nějaký ty lidi přijdou. Takový se mi vybavuje přesně ty přípravy, když jste slyšeli každý povel, každý pokyn, každý křiknutí na ledě, když se to rozlíhá tou prázdnou halou. No, pro hráče nic moc, nezávidím to těm klukům na ledě. Vidím obsazené možná dva, tři skyboxy na protilehlé tribuně a čtyři lidi přesně naproti nám, dva fotografové a další dva, kteří pozorují tenhle zápas. Chalupa. Filip Pavlík. Prudká střílená přihrávka na lva do předbrankového prostoru. Ještě Čáp trefil Griegera do hráčských kalhot. Chalupa. Další nahození. Lev. Opět tady na ledě Grieger s Tomášem Rachunkem. Martin Pešout přiznal při vysvětlování deníku Sport, že oba hráči intenzivně vyjednávají s Libercem po té, co nepodepsali další smlouvu s Karlovými Vary. Od něj tedy pochází tahle informace. Uvidíme, jak nakonec to celé dopadne. Teď Richard nedomlel, uplatnil své rozložité tělo a naznačil, že má ofenzivní schopnosti, že to není jenom typický defenzivní bek. 7 minut a 21 sekund před koncem druhé třetiny, Hradec Králové, Karlovy Vary 2-1. Nejtrestanější hráč základní části Richard Nedomlel pozbíral 102 trestných minut, jako jediný přesáhl hranici stovky, zároveň 78 hitů, ale taky dva góly v semifinále Ligy mistrů proti Djur Gårdenu a tady předvedl, že umí zamést kotouč. Rychle vybruslit z prostoru za brankou. Mně se líbil jeho komentář ke gólu v Lize mistrů. Richard poznamenal, hodil jsem to tam, jak uhlí do sklepa. A někdy to tak je. Někdy opravdu ten puk naberete a vůbec nepočítáte s tím, že byste mohli být úspěšní, ale to tam spadne. Pak dáte životní rány tři za sebou a jenom koukáte, co se dá chytit. Radek Smoleňák v základní části 23 gólů. Osobní rekord v počtu branek v kariéře v jakékoliv mužské soutěži dosud, maximem 18 branek za Pelikány z Lahti ve finské lize před 7 lety. A se ještě vrátím k té střelbě, ono kolikrát je v dnešní době, v dnešním hokeji možná lepší neumět střílet, protože ten golman to nečeká. Zatímco tu dobrou ránu chytne, tak když se vám to někde zvrtne, poletí to jinam, někdo to tečuje, tak ten golman nemá šanci. Znovu Smoleňák. Uvidíme, zdali se vládnoucí garnitura nechá inspirovat jeho slovy z předzápasového rozhovoru, že by možná bylo za současné situace lepší vystavět hřiště někde v obchodním centru. Kde se taky koncentrují stovky, možná tisíce lidí. Cibulskis. Jenom lehce propustil Smoleňák kotouč za sebe, stečí své hole, proto se nepískalo zakázané uvolnění. A tady naopak výborná práce Beránka, která vysouvá do předčíslení, aspoň to tak vypadalo. Vojtěcha Poláka, ale Polák si musel kotouč zpracovat, nakopnout brusle. A to stihli domácí dobruslit. Skvělý návrat do obrany od Mountfieldu. Naopak předčíslení na jejich straně Klíma a Radek Smoleňák, kterého vyčapal Filip Novotný. Jedinečné šanci, pokud vezmeme kontext posledních minut. Jergl. Znovu Kevin Klíma. Rozhodně nejaktivnější hráč této třetiny. Přiznám se, že jsem si přepočítal teďka hráče, jestli se nehraje nahoru 3-3, protože takhle vypadá prodloužení. To je nahoru, dolů, přečíslení, tam, zpátky. Je to hodně otevřené, trošku takový divoký. Já si myslím, že tam na střídečce na obou stranách trenéři, že jim stávají trošku vlasy hrůzou z tohohle hurá hokeje nahoru dolů. Radek Smoleňák, to byla obrovská šance, on netrefil to úplně ideálně, tak
všichni jste viděli, že museli jít dolů, že mu ten puk nešel ideálně, že šel do pokleku, aby se k tomu puku vůbec rovnal. Václav Skouhravý úspěšný navazování, po něm pokračuje už v útočném pásmu Tomáš Vondráček. A připomíná se i hradecký brankář, tedy Marek Mazanec. Filip Pavlík nezastavil Vondráčka. Tomáš Vondráček předvedl v základní části v 21. kole neobvyklý počin na ledě Třince, skoroval dvakrát v rozmezí 10 sekund ve druhé třetině. A teď se opět mačkal do prostoru před brankou, chtěl svádět souboj o prostor a o střelu. Blutnar. Puk se mu zamotal pod nohy, to vycítil Radovan Pavlík. Tím, že může puk získat i v tomhle druhém případě v souboji s Plutnarem. A protože to nedopadlo, tak Radovan Pavlík se vrátil do obrané třetiny a tam zakládá tuhle hradeckou protiakci. Po něm Orsava, nahození do útočného pásma, Novotný zastavuje puk. Orsava přimáčkl z Cíteského na mantinel, přidává se i Radek Pilař. Tak co nakreslí nám Rumcajze? Slavný výtvarník a animátor. Se jmenovala. Výtvarný autor. Je to úžasné pohádky. A že nejsme daleko od Jičína a od Lesa Řáholce. No, podívejte se, jedna špatná přihrávka pro Stříteského, co způsobila. On vlastně ten puk dostal k hráči, neměl s tím co dělat, byl okamžitě agresivně napadán a už jsou půl minuty zamřený od třetině. Teď to však Matěj Stříteský vyřešil výborně, zastavil svého soupeře v souboji a už se taky může přihlásit o střídání. Lev. Matěj Chalupa. S ním se dobře vrátil. Grieger ještě pere. Lev. Zkusil střelu se zatažením přes Martina Rohana, tak aby využil svého protivníka jako clonu. Krásně si počkal, až přejde tělem a přes nohu mu to poslal. Pere. Šenkeř. Rohan, Grieger, otáčí hru na druhou stranu, vysouvá Petra Koblasu a Koblasa narazil do čápa, každopádně se bude vylučovat podrážení a dvě trestné minuty dostane právě Zdeněk Čáp za zákrok na Koblasu. Petr Koblasa dostal koňara, to je jasné, podle toho, jak se těžce sbírá, ale jestli to byl jako faul... čistý zákrok. No. No, ještě jeden pohled, kdyby tam nějaký byl. Ne, z toho předního pohledu to bylo víc vidět. Mně to nepřijde jako faul úplně, protože tak ještě jeden pohled. Ne, tam je zadek první. Ta noha, to už jenom přes ní vlastně padá, ale trefil ho tělem. A ta noha vlastně je až za zadkem v tuhle chvíli. Takže ten koňár přišel od zadní části Zdeňka Čápa do toho stehna a to byla ta bolest, to byl ten důvod, proč šel na led. Na modré čáře Graňák, opět v problémech. Tokrát při napadání. Dokonce zdvojeném a opět to byl Radovan Pavlík, který tam vyrušil Dominika Graňáka u modré čáry. Výborně pracuje v hradeckém oslabení. Černoch zakolísal a spadl při téhle přihrávce. Puk znovu sebral Graňák, Polák. Graňák vrací Vojtěchu Polákovi. A tady je vyrovnávací gól! Úspěšná přesilovková souhra Vladimír Emingr 2-2. Čas 36:47. Výborná cross přihrávka od Poláka vlastně přes celé brankoviště na Vladimíra Emingra, který si tam sjel. Tady Graňák dokázal podržet kotouč do poslední chvíle, ale tenhle puk je luxusní, to je těžká přihrávka, dlouhá, přes několik hokejek. Viděli jste, že byla dostatečně prudká, že byla i přesná. Emingr do ní mohl se jenom položit.
Tady proti tomu Marek Mazanec neměl moc šancí. V tom přesunu je to strašně složité se zorientovat a srazit ty nohy a poskládat se tam vůbec v té výstroji. A Emminger se sklonil před Vojtěchem Polákem, před jeho přihrávkou, která mu přistála přesně na čepeli, jeho první gól v kariéře v playoff. Jak říkám, byla luxusní přihrávka, těžká. Vladimír Emminger jako mistr Finska v roce 2014 s Kärpätem Oulu, ve kterém působil 3 roky, jednu sezonu v juniorech a potom 2 v mužích. A stal se mistrem Finska, aniž by předtím odehrál jediný zápas v české nejvyšší soutěži. Radovan Pavlík, single. Cibulský se hlásí o přihrávku. Lukáš Cingel to vyřešil sám a musíme uznat, že výborně. A teď Ondřej Beránek předvedl svou rychlost. Sklonil se tak, aby snížil těžiště a rychle se vydal za kotoučem. Ondráček. A Beránek si zaklepal o přihrávku a teď zase aktivita patří Karlovým Varům, které využili svou 5. přesilovou hru v tomhle utkání a 8. v této sérii. Tady prvním přesilovkovým gólem. Teď byl úplně pregnantní v tomhle vyjádření. Čenkeřík. Ondráček. Vykůž za brankou. Ještě přistrčení Ondráčkovi. Hradecká pětice před svým brankářem, opět si pomáhá bloky. Orsava tam nastavil své brusle, dostal zásah do nohy Vondráček. A už unavená hradecká pětice. Skvěle Cingel vysekl Vondráčkovi kotouč. Možná jste v ruchových mikrofonech slyšeli reakci Tomáše Vondráčka. Celkem očekávanou, s ohledem na to, jakým způsobem puk ztratil. No, pro Vary to byla rozhodně škoda, protože už tady začali přestřídávat, už tam byly 3 čerství a ta hradecká pětice, ta byla uvavřená, ta už opravdu jenom stála a čekala, co bude. Takže Cingel výborně v útoku a potom výborně i v obraně. Tady je ten útočný moment, kdy si tam dal nádherně tu levou nohu dopředu, tak, aby se mu nedostal bránící hráč na puk. Zkusil zakončit, ani to zakončení nebylo marný. A potom v té obrané fázi si počkal na ten správný moment a využil hokejku k tomu, aby ten puk dostal ven. Šenkeřík. Střítezký, ohlášená poslední minuta 2. třetiny. Grieger přejal kotouč na modré čáře, ale Koukal ho dál nepustil v souboji 2 centrů. Mazanec. Tenhle kotouč nenajde žádného z jeho spoluhráčů. Nepíská se zakázané uvolnění. Podle čárových Šenkeřík mohl hrát. A tak si teď znovu musí vzít puk. Tomáš Rachůnek. Jeho typická akce se zavezením puku do útočného pásma po levé straně. Přítezkého sražené nahození. Domel v souboji s Flekem. Ještě tam přilétl Střítezký a zachránil pro Vary útočnou třetinu. Tohle zavánělo nedovoleným zákrokem od Grigera na Eklunda. Takový rychlý háček, který vykolejil švédského obránce. Rachunek. A tenhle puk málem skončil za brankovou čarou. Marek Mazanec ho vyrazil do Nedomlela, ale potom už situaci nekontroloval. A Richard Nedomlel přitom utržil ránu. Mazanec ho zřejmě trefil svou brankářskou holí. Nedomlel bude v pořádku. Tady ještě jednou to nahození a vidíte, ten kotouč nedoputoval. Marek Mazanec by to stihnul, i kdyby tam neměl tu tyč, kdyby to šlo do brány. Ale ten puk trefil Nedomlela do obliče. Od jeho obliče. A od něj se potom vrátil zpátky k Mazancovi. Počítá si tam zuby, když ho teďka vidíme, když jí na střídačku, rovná si je tam. Takže asi to šlo přímo do živýho. Ale to tedy byla bezová hůlka, pokud si vypomůžu příměrem z Harryho Pottera, kterou předvedl Marek Mazanec. Velmi rychlý zákrok jeho brankářského kejky. Ještě Plutnarova střela. 25 sekund před koncem 2. třetiny.
Oba soupeře spojuje to, že byli úspěšní v základní části v zápasech venku na body. Doma venku Hradec 39-35, Karlovy Vary 39-32. Když třeba vezmeme Plzeň, která se výrazně především v závěru základní části trápila venku, tak tohle jsou mužstva, která dokážou sebrat body ve venkovních zápasech. A naopak někdy se souží před vlastním publikem, což v tomhle utkání Hradci nehrozí. Možná, že hráči cítí publikum u televizních obrazovek, ale na stadioně není nikdo, kdo by podporoval jeden či druhý tábor. Sledovali jsme Rušnou druhou třetinu se spoustou šancí na obou stranách. Domácí překlopili zápas, ale Vladimír Eminger potom v přesilové hře první využité pro Karlovy Vary v této sérii vyrovnali a po 40 minutách tak platí stav 2-2. Přestávce se podíváme na utkání Olomouc-Zlín očima střelce zápasu Zdeňka Okála, který popisoval, jaké to dnes bylo hrát hokej bez diváků. Univerzitní liga se zítra hrát bude, bitva o Prahu. Pozmeme vás v přestávkovém programu na tenhle unikátní hokejový duel, který se ale také bude muset hrát bez obecenstva. No a v televizním utkání budeme zpovídat další dva hráče, Aleše Jirgla po jeho úspěšném trestném střílení a Václava Skuhravého, který se dnes vrátil do sestavy Karlovarské energie už za chvíli v Bully Hokej živě. Olomouc a Zlín už dohráli své druhé utkání předkolové série. Berani tentokrát ovládli zápas, ve třetí třetině rozhodli o svém vítězství 3-1 a reportérka Markéta Pernická je teď připravená se závěrečným referátem. Markéto, co podle tebe rozhodlo dnešní utkání v Olomouci? Oba celky nastoupily v totožných sestavách jako při včerejším utkání. Komorní atmosféra lépe vyhovovala hostujícím zlínským Beranům. Přestože nejvěrnější fanoušci domácího celku fandili po celou dobu utkání vedle haly a bylo je slyšet, protože plech arena propustila každé slovo. Hráči ji slyšeli, tak bohužel to nepomohlo. Poprvé se skóre měnilo v 17. minutě. Zdeněk Okál se dostal k odraženému puku od brusle jednoho z domácích obránců a překonal poprvé v utkání Branislava Konráda. Ve druhé třetině tam přišlo takové malinké zdržení, kdy se uvolnilo plexi, muselo se opravit, hra byla zdržena asi 5 až 7 minut. Poté šel na trestnou lavici Vyrůbalík, o chvíli později k němu přisedl Dujsík a hosté měli přesilovku 5-3. Střelou to zkusil Freibergs, ale neuspěl. Okál před bránou, tomu se ale nepodařilo dostat puk za Konráda. No a do další větší šance se při hře už 5-4 dostal Ondráček, ale netrefil poloprázdnou bránu. Konrád se stihl přesunout a betonem zabránil ve skórování. V polovině utkání se dostal do dobré pozice Ostřížek, po něm nadpálil Knotek a rozhodčí signalizovali vyloučení hostí. K tomu ale nedošlo, protože Švrček nahodil puk na bránu a Tomáš Dujsík vyrovnal na 1-1. To nejpodstatnější se poté odehrálo ve třetí třetině. Nahodil, tady nevyřešil dobře situaci a v 47. minutě Šlahař pěknou zadovkou vybídl Antonína Honejska a hosté se po druhé v utkání dostali do vedení. Další klíčový moment, Ondrušek vyfasoval 2 minuty za podražení a hosté využili vůbec první přesilovku v utkání. Svou druhou branku si připsal Zdeněk Okál a hosté už vedli o 2 branky. Domácí lavička sáhla k trenérské výzvě, protože si myslela, že k Branislavu Konrádovi někdo bránil, ale v brankovišti nikdo nestál. Video rozhodčí branku potvrdil. O chvíli později hráli přesilovku také domácí. Nejprve závar před Kašíkem a poté střela Zbyňka Irgla a při brankáři hostí stálo štěstí, protože jeho pokus zastavila tyčka. V závěru to poté ještě hosté zkusili v nabídnuté přesilovce, že hráli 6-4, ale už nedokázali výborně chytajícího Kašíka překonat a v utkání podlehli zlínským Beranům 1-3. Branislav Konrád dnes předvedl 31 zákroků. Zdeněk Okál odehrál zápas ve svém stylu, 2 góly a 6 trestných minut. Zlín konečně proti Olomouci na 6. pokus ve vyřazovacím utkání využil přesilovku. Dneska to byla důležitá branka Zdeňka Okála na 1-3 a časté tresty, bylo jich přesně 6,
dělali domácím velké problémy v dnešním utkání. Já si myslím, že největší naší překážkou vítězství dneska byly určitě ty vyloučení. My jsme zbytečně moc vyloučení, nechali jsme se trošku strhnout tou pozměněnou hrou Zlína, kteří vlastně hráli ty vlastně tvrději, napadli nás, napadli nás ve třech. My jsme to trošku čekali, ale nějak jsme se s tím nedokázali asi vyrovnat. To byla ta chyba, nechali jsme se trošku vyhecovat, vyloučit a z toho pramenila pak ta převaha toho Zlína. No. Hrál tvrdě, už tam byly nějaké oplácečky, nějaký ty, ale to všechno k tomu jako playoff patří, akorát prostě někdy to bylo už za hranici, tak rozhodčí to posoudil, jak to posoudil, takže jsme byli hodněkrát vyloučení, já si myslím, že byla ta chyba. No. Utkání se rozjíždělo přiměřeně k atmosféře trochu pomaleji, ale nakonec mělo v některých momentech opravdu vlastně obvyklou drsnou úroveň playoff. A trochu musíme dát zapravdu trenérovi Zlína, když jsme ho včera poslouchali v rozhovoru, že pojedou domů, vyspějí se ve vlastních postýlkách a připraví se na ten zápas, tak se opravdu připravili. Myslím, že trochu zaskočili Olomouc tou změnou, tou rychlostí hry, ale především Nahodil byl tím hráčem, který tady hodně ovlivnil ten gól na 2-1, který potom rozhodl. A to je to, že v tuhle tu chvíli on nedosáhl na kotouč, který měl daleko od hokejky a už na něj, už ho nemohl stáhnout tak, aby ho dal do pásma a tak ho se snažil jenom prostrčit, aby se zbavil toho prvního hráče, ale tím vlastně pomohl potom té nahrávce, která jde od obránce, sledujte potom to rychlé přiklepnutí, když Šlahař okamžitě jde do toho protiútoku a přichází ta přihrávka na něj. A v první chvíli to vypadá jako přečíslení, přestože to jde přes Klimka, který se snaží tady za jakoukoliv cenu ten puk sklepnout, tak to prosviští, ale ta situace je jeden na jednoho a Šlahař se dobře rozmyslí a nakonec udělá takovou rychlou otočku a tím pukem se vrátí zpátky, kam už přijíždí ho Nejsek. A ten je tam úplně sám, takže tahle přihrávka, která šla dozadu a rychlá střela Honejska nakonec rozhodla tenhle zápas, protože ten gól na 2-1 podle mého názoru byl rozhodujícím faktorem. Byla to vítězná trefa a pokud jste pozorně sledovali a poslouchali tu reportáž, tak jsme měli unikátní možnost poslechnout si i to, jak hráči oslavují gól, jaké je tam juchání kolem toho radování se, protože dneska to byl bohužel jediný zvuk, který mohl doprovázet podobné situace v tomhle extraligovém utkání. Střelec zápasu Zdeněk Okál dal dneska dva góly, popisoval po duelu, jaké to vlastně bylo vypořádat se s tím rychlým rozhodnutím a nutností hrát dnes bez obvyklé divácké kulisy. Tak není to moc příjemný, protože jsme na to zvyklí už pár let a je trošku těžší se dostat do toho VARu, že diváci vám trošku pomožou, ale naši jsme to zvládli. Co rozhodlo, kde se lámal dneska chleba? Je branka na 2-1 určitě, tam to bylo dlouho 1-1, výborně šla i s Tondou to zakončili, takže tam to bylo takové už, že se to rozhodlo no, trošku. Hrálo se na obou dvou stranách hodně přesilovek a jenom jedna v utkání se dokázala využít, když jste hráli 2x5x3? Jo, to by se mělo využívat, no. Říká se, že kdo nená 5x3 prohrává zápas, ale naštěstí jsme tohle to vyvrátili a s klukama jsme to ubojovali. Cena www.čtsport.cz. Pozor, tam je úplně volný. Ondravský hráč a zvýšuje na 2-1 pro domácí a velká šance tak pobyla hrubice brněnské obrany. Byl Ostravští nakonec a je to krásná branka, kterou si připisuje Dominik Blážek. Dobře mu míří Jakub Gelnár a je to šestý ostravský gol. Sisala Zemer v bravurní techniku z hokejku. Zápas pomalu končí, ostravští zřejmě už si pohlídají tu koncovku a pozor, 2 sekundy před koncem, domácí zvyšují na závěrečný 9-4. Bitva o Moravu z univerzitní ligy na konci února byla prvním televizním utkáním z této soutěže v historii. No a my přidáme další televizní duel už zítra, kdy to pro změnu bude velká bitva o Prahu mezi pražskými inženýry a Univerzitou Karlovou. Tenhle zápas je vlastně poslední televizní hokejovou jistotou příštích dní, protože připomínám ještě jednou, zítra se sejdou extraligové kluby, aby rokovali o tom, jak dál vlastně s programem playoff. Jenomže ta bitva o Prahu nebude mít vlastně atmosféru, kterou tady vidíte z těch minulých let, kdy byl vynikající divácká podpora obou týmů, skvělá nálada na tribunách i na ledě, zajímavý hokej, trošku jiný charakter hry, ale každopádně zážitek. Zítra to bude stejně jako dneska duel bez diváků.
tak je prostě znát, když tam diváci jsou nebo nejsou, to asi nemusíme říkat. Jiná věc je, že univerzitní liga chce pokračovat, chtějí hrát dál, i přesto, že tam nebudou diváci. Myslím, že mladí lidi prostě ke sportu patří, je to prostě jejich... Možná i jejich určení, protože staří hráči jsou výjimeční, pokud hrají, ale ty mladí by měli sportovat a je velká škoda, že to neuvidí ty fanoušci, kteří by tam přišli, ale na druhou stranu je to zážitek se na takovýhle hokej podívat. No a bude to jistě zážitek i pro rodinné příslušníky. Škoda, že tedy budou muset sledovat ten zápas pouze v televizi, že nebudou moci být tedy na stadionu. Jedna zajímavá rodinná vazba se nám zítra ukáže, protože v jednom z týmů bude hrát i potomek našeho výborného fyzioterapeuta, profesora Pavla Koláře. Sport má zásadní roli, ať je to individuální nebo kolektivní sport. A je to o tom, že člověk musí dát vůli, musí dát sebezapření, musí dát schopnost takové sociální orientace v tom kolektivu. Je to celá řada pozitivních věcí do života. V současnosti trénujeme dvakrát, maximálně třikrát týdně, takže se to, a po večerech, takže se to dá skloubit. Zápasy hrajeme jednou týdně, občas teda i v týdnu, takže se vracíme třeba ve dvě, ve tři ráno a pak člověk musí ráno stávat do školy, takže to je náročnější, ale určitě se to dá skloubit. Nám i školy vychází do určitý míry vstříc, takže tam, je tam nějaká vzájemná spolupráce a ta funguje. Všeho důležitého v této sérii je někdo z formace Jergl Klíma Peret. Aleš Jergl takhle rozehrál akci, kterou zakončoval Jordan Peret vyrovnávacím gólem ve 22. minutě. Aleš Jergl potom proměnil trestné střílení a Mountfield otočil skóre, vedl nad Karlovými Vary 2-1. V přesilovce ale dobře kombinovali Graňák, Vojtěch Polák a Vladimír Eminger, který vyrovnal ve 37. minutě na 2-2. Já ukážu Aleše Jergla tak, jak jsem ho viděl při té první brance Pereta, protože líbí se mi celá ta elena, jak jde rychle s pukem dopředu, nebojácně mezi hráče s pukem na holej. Tady právě vidíme Aleše Jergla, který vyjede mezi hráče a těch tam není málo. Ty tři, které nakonec dokáže vypláchnout tou kličkou, kdy se dostane rychle mezi nimi pryč, tak je počátek té branky, která přijde na 1-1, protože on na kotouči si ho drží daleko od těla, tak, aby mu ho nikdo nemohl vzít a přijde k tomu nahození, kdy puk se odrazí o zadní mantinel a do toho právě vjede Peret, který si ten puk veme z jedné strany a zakončí na té druhé a ta jeho rychlost v tom zakončení a to nahození Jergla nakonec bylo určující pro tenhle gól, kdy Mountfield srovnal na 1-1. Druhý zápas série a Aleš Jergl je 2+2, dva góly, dvě přihrávky. Takže byl u 4 z 5 gólů Mountfieldu a měl štěstí i při trestném střílení. Aleš Jergl hodně zajímavým způsobem proměnil trestné střílení a otočil skóre na stranu Hradce. Aleši, nejprve váš pohled na tu situaci. Tak měl jsem v plánu něco jiného udělat. Bohužel to nevyšlo, tak na poslední chvíli jsem zkusil vystřelit a tak mu to přepadlo přes okejku a zavalilo to do brany, takže určitě super. No. Upřímně, věřil jste, že ten kotouč ještě skončí v brance? Vy jste ho pozorně sledoval, to bylo patrné? Jak jsem ho sledoval, tak jsem ho tam tlačil vším, co jsem mohl a padl tam, takže výborně. Co jste si potom vyslechl na střídačce? To já ani nevím, si vyslechl, ale hlavně, že jsem ten gól dal, to bylo asi hlavní. Celkově jaká panuje spokojenost s tím, jak jste zvládli druhou třetinu? Škoda, že tam srovnali. Měli jsme celkem dost faulů v téhle třetině. Musíme si něco v šatně říct a do třetí třetiny nastoupit trošku jinak než do té druhé. Aleši, díky za rozhovor.
Nevím, co si Aleš Ergl vyslechl, ale dneska se určitě nepřeslechl, protože ta zřetelnost ruchů ze střídaček je i v televizním utkání dost patrná. Podívejme se ještě na vyrovnávací gól Karlových Varů, moc hezky sehraná přesilovka. Já možná navážu právě na Aleše Ergla, který je o tom góle hovoří v tom rozhovoru, a já ho zkusím ukázat, protože opravdu drobná chyba nakonec určovala ten stav, který je teďka 2-2, rychlá přihrávka Dominika Graňáka dolů, a už komentátoři chválili tu přihrávku, ale vy sledujte Petra Koukala, který si uvědomí, že tady je mezera, že by do ní někdo mohl vjet, a začne rychle pracovat na tom, aby ji zavřel, ale už je to pozdě, protože ta přihrávka na toho zadního hráče přijde, a přijde naprosto přesně a přijde velmi rychle. Ale bylo znát, že Petr Koukal si v tu chvíli uvědomil, že tam je mezera, že tam může přijít přihrávka, snažil se to zacpat, ale už prostě bylo pozdě, bylo to skvěle sehrané. Utkání bez diváků v Hradci Králové komentují Ondřej Zamazal a David Pospíšil. Pánové, před začátkem série jsme pochopitelně probírali také brankářské výsledky a příspěvky. Marku Mazancovi se proti Karlovým Varům daří. V téhle sezóně má proti tomuto klubu lepší procenta než celkově proti ostatním účastníkům extraligy. Jak zatím hodnotíte výkony brankářů v této sérii? Jako spolehlivé, aspoň podle toho, co můžeme vidět v tomhletom zápase. Samozřejmě občas se některý z golmanů nevyvaruje některého drobného zaváhání. Oba dva velmi dobře pracují, zholují, oba dva jsou jistí ve svých zákrocích v brankovišti. A zřejmě jejich souboj rozsekne tenhle ten zápas. Marek Mazere si vybral tu slabší chvilku hned v tom, při tom úvodním gólu, ale od té doby odvádí 100% práci. Varši tam měli několik velice dobrých možností, on je dokázal zvládnout. Na druhé straně Filip Novotný nedělá téměř žádné chyby proti těm gólům, víceméně ten druhý, tam to bylo smůla, že šel proti puku, proti tomu prvnímu byl bezmocný, a bude to hodně o nich. Hodně o nich, jak udrží tu koncentraci, a musí se před nimi uklidnit trošku i ty týmy, protože těch přesilových situacích na to, že se hraje o hodně, že se hraje o druhý zápas, tak je tam strašná spousta. A znovu Marek Mazanec a jeho dlouhá přihrávka. Co je zajímavé, tak Hradec disponuje dvěma brankáři, kteří drží lapačku v pravé ruce, což je neortodoxní způsob. Na pravé ruce, jak Marek Mazanec, tak Štěpán Lukeš, karlovarský, Filip Novotný, klasicky levo, takže je to i takový souboj brankářských stylů nebo držení lapačky. No, je to zajímavé i pro hráče, kteří jsou v poli proti ním, protože oni jsou zvyklí na většinu leváků, že jo, a ten obrácený gard někdy dělá problém, když si na to zvyknete, přivyknete, než to nakoukáte. Václav Skouhravý se vrátil do sestavy Energie poprvé od 28. února. Václave, jak se hraje? No, jak se hraje, bez těch diváků je to takový divný, a myslím si, že včera to mělo lepší atmosféru než dneska. I na tom ledě to bylo takový rychlejší, ale nevím, včera jsem to pozoroval jenom ze střídačky, dneska na ledě, a myslím si, že včera to mělo větší tempo. To utkání jste měli výborně rozehrané. Ve druhé třetině navíc jste hráli v té první části druhé třetiny téměř 6 minut v řadě přesilové hry, přesto domácí dokázali dát gól na 1-2. Z vašeho pohledu, čím to, že tam to vyšlo tak nešťastně z pohledu Energie? No, tak tam bylo nešťastný v té naší přesilovce, ujel hráč a byl tam faul, trestní střílení, který jejich hráč ze štěstím proměnil, a my jsme museli do toho dál, naštěstí se nám teďko podařilo vyrovnat. Vyrovnali jste na 2-2. Jak se vám pere s týmem, který je zkušenější v playoff, z té pozice, kdy jdete po 9 letech do vyřazovacích bojů? Tak já si myslím, že zatím to není nějak moc znát, nebo tohle. Ty zápasy jsou vyrovnaný jak včera, tak dneska, a budou rozhodovat ty maličkosti, jako jsou ty přesilové hry a ty oslabení. Bohužel dneska jsme měli hodně přesilovek a dali jsme jenom jeden gol. Díky moc. Tipsport. Komunita sázkařů. Nová situace v téhle sérii, když počítáme druhý zápas v prvním utkání, Hradec vedl 3-0, Karlovy Vary se poprvé prosadili až ve třetí třetině. V tomto utkání hned v 29. sekundě Jakub Flek skoroval podruhé v tomto ročníku v první minutě zápasu. A to všechno způsobuje, že po 40 minutách platí stav 2-2. A právě Flek u kotouče, vede se za ním jeho backendový pokus. Mazanec ho zneškodnil levým betonem, ještě Fleková přihrávka na Přítezkého, okamžitě Karlovy Vary otočili kotouč po modré čáře až k Petru Šenkeříkovi. A zase jsme viděli tu rychlost Jakuba Fleka, vyhozený kotouč od Rachunka, vysoký backhand, a
On si to krásně předkopl nohou, dokázal si to dát do směru a v té rychlosti prostě najednou Franka je za obráncem. Sice backendové zakončení, ale když si mluvil, že v úvodu dával ty góly, tak to je přesně ten případ, že on se najednou objeví někde z čista jasná, ani nevíte, kde se tam vzal. Rozdíl od Griegera s Rachunkem Flekovi. Běží smlouva s Karlovými Vary až do 30. rubna 2021. A už v minulé sezóně vznikla v extralize poptávka po těchto elitních hráčích Flekovi, Beránkovi, dokonce i Kohoutovi. A samozřejmě Griegerovi s Rachunkem movité kluby sondovali, jaká je situace. Dali není možné uskutečnit nějaký trade, ale Karlovy Vary chtějí udržet kádr co nejvíc pohromadě, protože i odborníci v něm spatřují velký potenciál, třeba do další nebo přes příští sezony. Tak jednoznačně tohle jsou kluci, kteří ještě porostou výkonnostně, kteří sbírají ty zkušenosti, přestože už mají velkou kvalitu. A jako doplnění do silných kádrů, to dá se pochopit, že i ty kluci chtějí takovýhle přestup. Prostě chtějí do silnějšího mužstva, aby rostli. Filip Pavlík zkusil překvapit svého jmenovce Novotného prudkým nastřelením z rohu hřiště, ale Novotný si hlídal svou levou tyčku. Tady ještě jednou Filip Pavlík dával to do ohně, ono tohle má dvě stránky. No, kdyby netrefil tu branku a odrazilo se to od zadního mantinelu ven, tak to může být taky break a Filip Pavlík jako obránce by tam samozřejmě chyběl. Takže ono s tímhle nakládat se musí taky opatrně. Šalda. Proti němu Osmík. A ještě Vondráček si propíchnul kotouč až na druhou stranu hřiště. Plutnar. A teď Pavlík zachránil před Vondráčkem. Byl přesně na svém místě. A Slavskou rally posouvá Karlovy Vary do vedení 3-2. Čas 41:57 a o slovo se přihlásil kapitán Energie. Nekompromisně proměnil, ale tohle je z 90% gól Vondráčka, který tam dokázal ten puku vybojovat, dokázal ho dvakrát sebrat hradeckým hráčům a Václav Skuhravý se nemýlil. Rychlá střela ze zápěstí, krátká svižná kolem lapačky Marka Mazance. Už to vypadalo, že Václav Skuhravý bude končit po té minulé sezóně. Nebo že by uzavřel svou kariéru. Majitel Karel Holoubek mu nabídl pozici ve vedení týmu, ale Skuhravý si to rozmyslel, svůj původní záměr a chtěl přidat ještě jeden ročník. A byť v tomhle ročníku musel vynechat dvě pasáže kvůli disciplinárním trestům, další kvůli zranění, tak stále zůstává platným článkem Pešoutova týmu. Zasahoval Marek Mazanec, v tomto případě proti Tomáši Rachunkovi. Tomáš Rachunek dobré poziční postavení na modré čáře a chytil vlastně to Mazancovo vyhození. Sice, než si to schodil na led, tak se dostal do backendového postavení, musel zakečovat backendem, to znamená, že to nemělo takovou razanci, ale na tohle si golmani, jak Marek Mazanec, tak Filip Novotný, kteří rádi pracují s tím pukem, musí dávat pozor. Šenkeřík a po něm Cibulskis. Ruká přihrávka vzduchem o mantinel. Které vysouvá Jirgla. Šidlík. Klíma. Zkusil přihrávku do prostoru mezi kruhy. Toblasa. Cítecký mu odclonil Klímu. A tady Tomáš Mikuš odpoutal se od modré čáry, natáhl se po kotouči a připravil tuhle gólovou šanci Ondřeji Beránkovi. Tady zase Novotnému vypadl kotouč po Peretově střele. Opět dramatické momenty před oběma brankami. Jak jsme dokončili druhou, tak pokračujeme ve třetí třetině.
Zase spousta breaků, hlavně teďka na té hradecké straně, jako kdyby nepočítali s těma dlouhýma pukama, furt stále tam chybí jeden hráč, který by to doplnil, který by to zajistil. Tohle byla zase další gólovka, Mik už výborně našel Beránka, ten jenom netrefil mezi tyče. Lák, čížná přihrávka na druhou stranu, na Plutnara. Radovan Pavlík, Cingel. Nabral rychlost ještě v obraném pásmu, stále Lukáš Cingel, sražená přihrávka od brusle, vylétla do neutrální zóny a Radovan Pavlík se musí vracet do vlastního pásma. Znovu Cingel. Hradec naskakuje do tohoto play-off už bez sportovního manažera Jaroslava Bednáře, který v den posledního utkání v základní části z osobních a rodinných důvodů položil svou funkci Hradci. Nedomlel. Eklund. Koukal. Pro změnu rychlá hradecká akce. Na tři přihrávky se domácí dostali do útočné třetiny. Fleck. Eklund nezachytil tenhle puk. Stíhá ho Grieger. Rempoval Eklunda na mantinel. Smoleňák. Šenkeřík. A znovu Smoleňák. Oba dva teď odvedli dobrou práci. Šenkeřík při zastavování Kotouče. Smoleňák předpokládal. Tam zase Kotouč zamíří od Šenkeříka. Rachůnek. Jeden ze sedmi hráčů, který si udržel v základní části průměr bodu na zápas, případně víc. Cibulskis. Jergl. Nebude se pískat icing. Plutnar. Ještě Peret, znovu Plutnar, získal Kotouč zpátky. Toblasa. Neobtočil se kolem Radima Šaldy, bere. Plutnar. Teď si hráči odbývají dlouhou pasáž bez přerušení. Po startu třetí třetiny Orsava. Orsava padá, protože je faulovaný. Adam Kika vylučuje na dvě minuty zasekání Vojtěcha Poláka. Ještě jednou špatná rozehrávka, Jakub Orsava to okamžitě otáčí, seknutí do nohou, přidržení, tlak na nohy a vlastně jak jste v tom předklonu, tak ty nohy nejdou, ten spodek nejde a tělo vám přepadne dopředu, takže jasný faul. Těch Polák ve 23. kole ve vzájemném zápase, který už jsem připomínal, skoroval v oslabení a v přesilovce v rozmezí 3 minut 19 sekund. Tehdy to stačilo pouze na bod. Teď Polák bude opět na trestné lavici. Při hradecké přesilovce zatím jsme si nemohli moc prohlédnout. To oslabení z pohledu Karlových Varů nasazen Václav Skuhravý. Kotouč ještě zůstal ve hře. Hradecká pětice v čele s Radkem Smoleňákem. Cibulskis a právě Smoleňák teď Kotouče. Orsava. Lev. Vrací Orsavovi Cibulskis. A Kotouč vypadl už do středního pásma. Cibulskis to zvládl dobře. Nechal projet Ondřeje Beránka, odrazil Kotouč o mantinel. Cingel. Smoleňák. Orsava. A opět Ondřej Beránek úspěšný, tentokrát propíchnul Kotouč podél mantinelu. Karlovarská čtveřice může vystřídat a to stejné činí i domácí mužstvo. Nasazuje pětici Kevina Klímy. Filip Pavlík. Jergl. Klíma. Jergl. Jedna přihrávka na Klímu. Eklund. Jergl.
Pavlík. Dva obránci zholí dovnitř, tak aby mohli pálit bez přípravy. Ono se to vytváří složitosti při zpracovávání kotouče u mantinelu. Klíma. Moc prudká přihrávka, ještě Eklund. Vydržel puk v útočném pásmu, Klíma. Ferret. A Jordan Ferret tam svádí souboj s Koblasou o kotouč. Zatímco Marek Mazanec odklepává poslední sekundy Polákova trestu, Polák se okamžitě zapojuje do hry a vypustil tuhle přihrávku na Tomáše Mikuše. Mikušovi už scházela rychlost, přesto ještě zvládl střelu. Jen do betonu Mazance. Jirgl. Nedomlel. Taká přihrávka a offside, protože Matěj Chalupa už překročil modrou čáru. Po 8 minutách a 16 sekundách třetí třetiny Hradec Králové Karlovy Vary po dalším obratu 2-3. Koncern, hrdý partner HC Energie Karlovy Vary. Tady se díváme na karlovarskou střídačku a karlovarského forwarda Poláka, který se dostal takhle stresné ke kotouči a Mikuš se potom řídil na střídačku. Vidíte, že stačí klepnutí malé do hokejky a ta střela už není taková, jaká by měla být. Bylo to po hradecké přesilové hře, která je měla nakopnout k tomu vyrovnání, která je měla dostat na vlnu do tlaku. A ono se to nepovedlo. Varští hráli velice aktivně, většina soubojů se odehrála v rohzích, dostávali puky ven, takže před Hradeckým je další kus práce. Jak se dostat do nějakého trvalejšího tlaku, z kterého by přišly šance? Karlovy Vary předváděli v základní části skvělé útočné výkony, 174 branek, to je druhé nejvyšší číslo. Spolu se Spartou ještě opět gólů víc nasázel Liberec, tedy vítěz dlouhodobé sezony. Čáp. A co je zvláštní, při tomto hodnocení tak Karlovy Vary skórovali nejčastěji při hře 5-5, 121krát a stejný počet gólů dostali ve standardní situaci nebo počtu hráčů na ledě. Trošku to souvisí s jejich přímočarým bruslivým hokejem, který je založen na rychlých protiútocích. Jako 21 gólů ze 170. 121 při hře 5-5. Jo, 121. Já jsem slyšel 21, tak 120. Jsem říkal, to mi nějak nesedí. 121. To už je lepší, ano. V obou případech nejvíc z celé extraligy. Graňák. Za jeho nahození se ještě vkládal Kohout, který se teď ometal před brankou Mazance. Plutnar. Tady na bruslení Vojtěch Polák. Většina hráčů se totiž stáhla z pohledu Karlových Varů k pravé straně. A to odkrylo místo na opačném boku kluziště. To je to umění vlastně udržet tu šířku, stáhnout hru na jednu stranu a potom využít tu prázdnou polovinu. Radovan Pavlík. Cingel. Mikuš odkopl kotouč. Ještě Radovan Pavlík zachytil puk předtím, než opustil útočné pásmo. A jeho jmenovec Filip teď svádí souboj s Emingrem na atypické pozici, který vytažen za čáru zakázaného uvolnění. Až teď se Pavlík srovnal k modré čáře a navíc pouští do hry Cibulsky se z hradecké střídačky. Mezitím sledujeme v detailním pohledu souboj o kotouč za brankou Filipa Novotného. Cibulskis nabral rychlost. Obkroužil karlovarskou branku, centruje před ní. A málem se puk odrazil k Lukáši Cingelovi. Nebezpečná situace, tam další hráči byli a tyhle odrazy
Než se zorientujete, vždycky je to jednodušší pro tu útočící stranu, protože ta nemusí hlídat hráče a puk, ta hlídá jenom v tu chvíli v tom útočném pásmu kotouč a snaží se ho dopravit do brány. Tím, co vy jako bránící si musíte přebírat hráče, hlídat si prostor a ještě se schánět po tom puku. Na rozdíl prvního utkání drží Hradec Králové, tedy tým Vladimíra Růžičky, vyrovnanou bilanci na vhazování, což je základ úspěchu. Teď Panfieldu to prvním utkání nevadilo. Musel vybojovávat puky zpátky po neúspěšných bulích. Novotný před brankou sváděl souboj Smoleňák. Typickým způsobem rozrážel prostor. Oba dva golmani dneska zasloužili pochvalu za to, že z nich ty puky nevypadávají, že je udržejí, že to nejsou takový ty trampolíny, s kterými má potom obrana plný ruce práce. Většina těch puků končí do půl metru před ním a pokud je čas, tak si je stahují pro sebe zpátky. Golmani si myslím dneska výborné výkony na obou stranách, přestože musím opět připomenout tu chybu Marka Mazance hned v úvodu utkání. Hraví. Mistr naděl kotouč z obrané třetiny, kontrolovaně, sice středem, ale viděl, že se tam nenachází žádný protihráč. Teď pro změnu skvěle Šidlík v pokleku zastavil tenhle puk. Přesto se Čáp musí vracet až k Mazancovi. Klíma. Přesná přihrávka na pravé křídlo na Jergla a tady se Plusnar postaral o Pereta. Flek. Rieger vrací Flekovi. Rachůnek. Eklundův blok teď překazil tuhle střelu. Ještě Graňák. Flek před brankou Rieger. Plusnar. Proti němu Peret. Michal Plusnar si poradil v téhle situaci. Takové dva rozmáchlé pohyby mu vytvořily zajímavou možnost, ale přece jenom Mazanec viděl tuhle střelu. Udělal to šikovně, když viděl, že má ten čas, že Hradečtí vlastně na ten jeho první pohyb zareagovali, takže se zatáhli, tak nenahodil ten kotouč zbytečně, nezbavil se ho, nedal ho do bezpečí a zkusil sám jít. Tady mu trošku pomohlo to, že to nahození netrefil a ten hráč, který tam byl na zbojení, tak vlastně se vrátil zpátky do pozice. I díky tomu se ten prostor uvolnil. Emminger trefil někam do chráničů nebo možná do kalhot svého spoluhráče Černocha. Singel. Taková typická klička ve stylu Sidneyho Crosbyho, tedy prohození mezi nohama. Orsava a Singel, který se teď uvolnil v dobrém prostoru. Novotný zneškodnil jeho pokus pravým ramenem nebo rukou, možná plastronem. Singel potřeboval trefit líp. Orsava. Před brankou Chalupa. A taky připravený Emminger. Vladimír Růžička a jeho kolegové už kombinují svou sestavu. Tenhle kotouč zůstal ležet. Nesklouzl se před Cibulskisem. Přítezký. Šenkeřík na druhé straně. A jeho prudké nahození do útočného pásma. Teď už si to hosté nebudou komplikovat. Neriskují žádné složité kombinace, především tedy ve středním pásmu. Koblasa. A tady Cibulskis. Taky se zkracují intervaly střídání, jak už to bývá obvyklé v závěrech zápasů. Dragon. Snažil si prohodit kotouč. Vondráček. Osmík. Graňák se snažil přidat do tohoto souboje. Místo něj už zase Plusnar. A opět sledujeme takovou plynulou pasáž, ale přiznám se, že v téhle, na rozdíl od začátku třetiny, mi trochu víc scházejí emoce. Utkání velmi rychle sprintuje. V závěru třetí třetiny. Peret. No, ty emoce tam těžko hledat, protože se nehraje moc před bránama. Filip Pavlík. Tyč. Tyč po jeho ráně.
Pravá tyčka z pohledu Filipa Novotného teď zacinkala na celý stadion. No, Karlovy Vary teď momentálně to hrají velice chytře, protečovávají do útočního pásma, vracejí stále hru, hrací do jejich třetiny tak, aby museli rozjíždět znovu, aby se museli vracet pro puky a rychle střídají a stavejí tu hráč ve středním pásmu a čekají zase, že přijdou nějaký ty breaky. A Hradec musí hrát, musí přečíslovat, už bude muset jít za chvíli na riziko, takže je velká pravděpodobnost, že nějaký ty breaky budou. Byl to základní cíl karlovarské energie, tedy získat jedno vítězství na hradeckém ledě. A teď Třítezkého přistrčení do chalupy na hraně pravidel. Polák. A zase jenom expiruje kotouč od červené čáry. Nahazuje ho tak, aby jeho tým mohl dostřídat. Čisté odebrání kotouče, které vysouvá do šance Tomáše Mikuše. Mikuše natlačil před Mazance. Po kotouči se natahoval i Ondřej Beránek. Domácí brankář to uležel za situaci. Nikoliv ustál, ale už byl v rozkleku na zemi. Šalda. Rachunek. Koukal přečetl Rachunkovu přihrávku a zakládá hradeckou proti akci Šalda. Novotný vyrazil. Ještě Smoleňák a teď Novotný vůbec neví, kde má kotouč a Petr Koukal ho to klepl do bránky, vyrovnáno 3-3. Čas 55-25. Ducha přítomný zásah hradeckého centra. Ze vzduchu trefil poskakující kotouč. Teď to bylo na jednu kartu, všechno dostat do brankoviště, házet to tam, vracet to tam, hradeční tam zase byli ve třech, možná ve čtyřech lidech, takže byla jenom otázka času, kdy ten kotouč spadne na správnou hokejku, ale pojďme se vrátit spíš do historie celé té akce. Jsi tam mluvil o tom, že Tomáš Rachunek hledal přihrávku spoluhráče metr před modrou čárou útočnou. Kdyby nahodil, tak jako nahazovali celou dobu do hloubky třetiny, tak Petr Koukal to nesklepl, nebyl z toho ten protiútok, nebyl z toho tenhle závar a nebyl z toho tenhle gól. Podívejte se na Koukalovu dorážku ze vzduchu. Puk se navíc vrtěl. Jo, ono to bylo hokejový od toho Tomáše Rachunka. On ho viděl, chtěl mu to dát tou žabičkou. Takže ta žabička je potvora, ta se dá sklepnout prostě ze vzduchu, ta se dá sebrat. Když to rychlá, prudká přihrávka mimo až dosah. Do tý nevlezete. A tahle backendovka vlastně byla na začátku tohohle Koukalova gólu a podle mě je to jasný gól, že rozhodčí si nemusí brát ani sluchátka, protože z těch pohledů bylo vidět, že Petr Koukal hokejku vidět vysoko neměl. Martin Pešout si bere trenerskou výzvu pro domnělé porušení pravidla o postavení hráče v brankovišti. Ale je to, řekněme, spíš takový zoufalý pokus. Zase na druhou stranu, proč ho nevyužít v situaci, kdy soupeř se může dorovnat ve skóre? Tak pojďme se ještě jednou podívat a pojďme sledovat hlavně hokejku Petra Koukala. Teď se nám tam objeví v předbrankovém prostoru. No ani náhodou, díky měl skoro na zemi. Jestli si karlovarská střídačka nemyslela třeba, že to byla hokejka Michala Dragouna. No, ale tam bylo jasně vidět, že to byl Petr Koukal. Tady vidíme Michala Dragouna, teď přehodil hokejku zpátky, tam byla vysoko, ne, Petr Koukal. Tak tam došlo k té záměně těch hokejek a proto ta výzva. Jinak si myslím, že karlovarská střídačka by si vůbec v tomhle případě tu výzvu nebrala. No, možná tohle pohlazení helmy Novotného od Dragouna. Jo, tak reklamují karlovarští trenéři. Takhle, tak to mě nenapadlo vůbec. Ano, Karlovy Vary ohlásili, že se jedná právě o nedovolené bránění brankáři a že to reklamují u obou hlavních rozhodčích. To je rozdíl mezi tím, když situaci posuzuje videorozhodčí nahoře v kabině, on sám kontroluje video a pak to hlásí dolů, anebo trenérská výzva, kdy rozhodčí, kteří rozhodli na ledě, ještě můžou zpětně změnit svůj verdikt na základě výzvy, na základě toho, co vidí na speciálním tabletu. Podívejte se, Dragon tam takhle strká do masky Novotného. No, tak pozor. Tak to jsme zase na začátku, protože ten kontakt s tou helmou tam byl. Nebylo to brez... Jako takhle, v tom chytání asi mu to nevadilo.
Ale to, že mu strčil do helmy, to si myslím, že může být důvod pro to, aby ten gól uznán nebyl. Takže naopak dobré oko karlovarských trenérů. Mm-hmm. Je to takové postrčení Novotného masky. Je, ale je tam ten kontakt. A viděli jsme za neuznané góly, vlastně když se dotknul jeho betonu někde úplně náhodou, když vyjížděl zpoza brány, bylo to v rámci brankoviště a ty góly uznány nebyly. Jsem zvědavý, jak rozhodnou. A už to vypadá, že Adam Kika a Roman Svoboda se shodli na verdiktu, který se bude týkat případné třetí hradecké gólové situace. Ona to tedy je gólová situace, ale jestli to bude gól, to uvidíme za chvilku. Rozhodčí nás napínají. Ano, to platí. Vyrovná na 3-3. Petr Koukal střelcem branky, která dotáhla Hradec ve skóre. Je to jeho 27. gól a 58. bod v kariéře v českém playoff. A Karlovy Vary ztrácejí timeout, který teoreticky ještě můžou potřebovat ve zbytku utkání. A především tady už nemůžou využít trenérskou výzvu, to je jasné. Jergl. Peret. Znovu Jergl. A opět to zkusil na Filipa Novotného. Tohle už je cílená strategie. Vyzkoušel to Pavlík, teď Jergl. Oba týmy využívají trenéry brankářů a ti velmi pozorně sledují nejen hru svých golmanů, ale i těch soupeřových, odhalují jejich slabiny a od nich potom následují pokyny. K tomuto zakončení teď Tomáš Rachunek. Respektive Oblasa se objevil v téhle šanci. Velmi podobným stylem, držením hole taky doprava. Lev. O, tvrdý souboj u modré čáry mezi Eklundem a Beránkem. Vyvolal emoce aspoň na střídačkách. Nedomel čeká, až se mu srovnají všichni spoluhráči na ledě. Na svých místech Smoleňák prodloužil kotouč do útočného pásma. A puk od Filipa Novotného, ale ještě předtím, než opustil hrací plochu, taky od tvrzeného skla končí v ochranné síti. Poslední komerční pauza, 3 minuty a 8 sekund před koncem třetí třetiny. Změna situace v Hradci, nerozhodný stav 3-3. Martin Pešouk zůstává v klidu na karlovarské střídačce. Stejně tak i všichni hradečtí trenéři. A ještě jednou si prohlédneme golovou situaci, zatím poslední. Pojďme sledovat Michala Dragouna, kde je v tuhle chvíli. Zavodil tam o helmu. Jako to chytání, já si myslím, že neovlivnil. Že Filip Novotný tam vlastně o tu helmu nepřišel, on mu ji neschodil, on se ho tam dotkl, byl mimo brankoviště. Na druhou stranu jako kontakt vlastně rukou v brankovišti byl. Ono je to tak strašně zamotaný, tak sporný. No ne, já si snad zavolám rozhodčímu nějakému, aby mi to vysvětlil, jak tohle je teda. No sám předseda komise rozhodčí Vladimír Schindler dohlíží na tohle utkání. Zakázané uvolnění. Že je to v podstatě stejný, jako když ten hráč vyjde do brankoviště a srazí se s tím golmanem, nebo zavadí mu o beton, o tělo, o cokoliv a padne gól. Tak v tu chvíli to gól není. Tady na něj sáhl a gól padl a gól je. Takže za mě, pokud by to mělo být tak, jak se to píská v téhle sezóně, tak by to gól být nemělo. Zní
zní to logicky. Je to tak? Ano. Šalda. Necelé 3 minuty do konce základní hrací doby. A zatím tohle utkání má nakročeno k tomu, že poprvé v playoff 2020 se bude prodlužovat. Pokud nepomůže domácím odraz od mantinelu. Filipa Novotného to trošku vyvedlo z míry, ale rychle se s tím srovnal. A už pokračuje na druhé straně Petr Šenkeřík. Teď veře Rakunek. Přihrávka na Šenkeříka. A jemná fleková teč z obvyklého místa. Střítezký. Rakunek, flek. Střítezský, první karlovarská formace teď roztáčí svá těla v útočné třetině. A především Kotouč se pohybuje velmi rychle z jedné hole na druhou. Rakunek. Nedomil zasáhl rukavicí a to byl důležitý článek pro to, aby se Hradec ubránil. Jergl. Prima, přikopl puk. Polák. Po Černochově přistrčení. Ještě jednou Jiří Černoch. Polák. Přenechává Kohoutovi. Černoch a Vojtěch Polák! Gól na 4-3 pro Karlovy Vary. Čas 58-26. Krásně zahraná akce už od středního pásma. 3-4, možná 5 puků si tam dokázali posunout. Dvakrát čistě na hokejky, 3x prodloužení po mantinelu. Okamžitě puk do předbrankového prostoru a Vojtěch Polák na zadní tyči zase dával do prázdné brány, ale celé to začalo vlastně ve středním pásmu tím rychlým přechodem, který je typický pro Karlovy Vary. A pak Cibulskisovi už tam ten krok chyběl jenom díky tomu, že to bylo takhle rychlé. Vidíte, že zapomněl na chvíli za sebou na hráče, s kterým vlastně sváděl souboj a šel reagovat na ten puk do předbrankového prostoru a za ním karlovarský Vojtěch Polák dává minutu a půl před koncem na 4-3. Jeho 10. gól v kariéře v playoff. Jedná se o jeho 11. účast v zápasech o titul v různých soutěžích AHL, Extraliga, švýcarská NLA, finská liga. Ani jednou nenaskočil do playoff v KHL, to je zajímavé. Beránek. A Mazanec odráží Kotouč do ochranné sítě. A úmyslně, protože viděl, že na pravém křídle jsou zase dva rozjetí karlovarští hráči, že tam budou první nebo minimálně do souboje, tak raději přerušil hru. Vojtěch Polák zase naskakuje na karlovarské straně do hry. Jeho otec od roku 2001 působí v realizačním týmu jako kustod, jeho matka Lenka jako ekonomka karlovarské energie. Hokej hrál i jeho bratr Tomáš, dokonce v Zámoří, ve VHL, ale už skončil se svou kariérou. A Vojtěch Polák se vrátil po dlouhé době domů, aby pomohl energii ke splnění snu, tedy k postupu do play-off, to se povedlo. A teď vytvořil rozdíl na druhém utkání ve skóre. Dragon sražen do útočného pásma. Právě po Polákově zákroku. Rozhodčí zůstávali v klidu. Karlovarská střídačka, zdálo se mi, zase reklamovala to, že Dragon nafilmoval celou situaci. No to bylo mimo hru souboj, ne? Ano. Tady někde v prostoru, kde teď se bude vhazovat. 54 sekund před koncem třetí třetiny. Eklund. A Mazanec už míří. Hradecké střídačce domácí tým v 6 hráčích. Místo Mazance Aleš Jirgl. Zatím souboj o Kotouč za Novotného brankou. Snaží se tam přistoupit Smoleňák. Přítezský tam srážel, k zemi koukal a teď si tam hráči s obou stran nic nedarují. Taková šavlovačka opuk, který teď vypadl z karlovarského pásma. Eklund se musí vracet a už zbývá domácím jenom 20 sekund. Smoleňák.
Ještě přihrávka na Jergla do jízdy. Jergl to zkouší prudkou s celou. Novotný se snažil vycepat kotouč, ale musel ho přidržet u své hrudi. Hra přerušena 14 vteřin před koncem třetí třetiny. Vladimír Růžička, počítáme, si vezme Rodechový čas. Nebezpečný protiútok, skvěle založené odechu, dá výborně Smoleňák zpracoval, počkal si na druhou vlnu na Jergla, ten vlastně jel do stojící obrany. Kdyby trefil lépe, tak Filip Novotný by byl asi bez šance, protože tyhle rány, splnění jízdy, ty mají grády. Tak hradeční borci vědí, co mají dělat. Celkem logicky tyhle situace se trénují, speciálně před playoff nebo v průběhu zápasu o titul. Ružička si oddechový čas nebere. Jakub Lev, důležité vhazování proti Václavu Skuhravému, nejzkušenějšímu energetikovi. Že Smoleňák se tam snaží vyvést z rovnováhy Vondráčka. Čárový se omlouvá, jeho chyba, nebude nikoho napomínat. A další dohady kolem vhazování. Václav Skuhravý úspěšný, Graňák může vyhodit kotouč a tenhle puk míří navíc k odkryté brance do bruslu. Jeho Tomáš Vondráček a dopravuje ho do branky. 5-3 pro Energii Karlovy Vary, je rozhodnuto. Tomáš Vondráček za tenhle sprint si ten gol zasloužil, protože to už vypadalo, že ten puk nestihne. Podívejte, kolik úsilí do toho dál. Dojel ho 5 cm před brankou čárou a utkání definitivně rozhodl. Dneska ta čtvrtá královarská lajna má určitě obrovský přínos pro to utkání. Nejenom, že Václav Skuhravý dal gol. Vondráček 1+1. Vondráček 1+1 a vůbec celkově oni si vytvářeli šance, příležitosti. Ne, že by byli nějakým způsobem, že by přehrávali svoje soupeře, ale tou pracovitostí, tou takovým tou organizací té hry, oni tam opravdu měli dobré věci a vůbec není divu, že si připsali ty kanadské body. Pozdní gól Vojtěcha Poláka rozhodl o tom, že Karlovy Vary dobyli Hradec Králové ve druhém zápase série. 5-3 vyrovnávají stav série na 1-1. Pro Karlovy Vary určitě splněný cíl tady toho hradeckého dvojzápasu, ale mluvil si o tom přenosu, že jak Hradec, tak Vary umějí venku, takže ta série je stále na začátku. Stejně jako Vary vyhráli tady, je Hradec schopný vyhrát ve Varech a klidně oba zápasy. Přesně tak. Nejlepší hráči utkání. Kapitán Energie Václav Skuhravý. Teď jsme o tom mluvili. Který se podrobnějším zranění vrátil zpátky do sestavy. První zápas strávil jako druhý asistent na střídačce, druhý už ve své obvyklejší roli, tedy na ledové ploše. On není tak viditelný na tom ledě, už tam není takový ten pohyb, ale hraje to chytře, je vždycky ve správných prostorech, dal gól, spoustu puků vybojoval, posunul. Na druhé straně ale Šergl, ten byl hodně dominantní, dobře jezdil, brusil, chtěl puky, zakončoval. Teď na závěr vlastně v tom powerplay ještě se tam dostal do dobré příležitosti, takže ty ceny pro nejlepší hráče jsou v dobrých rukách. Uvidíme, jak se tahle série bude vyvíjet, uvidíme vůbec, zdali ještě bude pokračovat hokejová nebo vůbec sezona všech ostatních sportů s ohledem na současnou situaci s karanténou při koronaviru. Ale je jasné, že tahle série je vyrovnaná 1-1 po dvou utkáních hradecké ČPP aréně. A náš program ještě nekončí. Dneska si užijeme rozhovory s hvězdami televizního utkání Alešem Jerglem a Václavem Skuhravým, také s trenéry obou dnešních televizních soupeřů. No a ve Zlaté helmě Senkor vám ukážeme nejhezčí akce dnešního programu. Okraje televizního utkání číslo 2 v sérii mezi Hradcem Králové a Karlovými Vary patřily Energii. Jakub Fleck nachytal Marka Mazance šťastným odrazem ve 29. sekundě.
Hradec ve druhé třetině otočil skóre, Jordan Peret objel rychle bránu a než se Filip Novotný stačil přemístit, vyrovnal. A Aleš Jergl potom proměnil trestné střílení, jeho kotouč se dokutálel za čáru a brankář Energie opět nestačil zasáhnout. Ale ve 37. minutě Vojtěch Polák narýsoval krásnou přesilovkovou přihrávku na Vladimíra Emingera, který znovu vyrovnal na 2-2. Ve 42. minutě Václav Skuhravý oslavil svůj návrat do hry brankou na 2-3. Petr Koukal potom byl hodně šikovný na opačné straně kluziště a half-volejem 4,5 minuty před koncem základní hrací doby vyrovnal na 3-3. A když jsem říkal, že okraje patřily hostům, tak Vojtěch Polák dnes takhle nekrytý u branky rozhodl zápas v čase 58-26. Potom už jenom Tomáš Vondráček dojel volný puk a do prázdné brány zakončil tenhle trošku smutný zápas, protože zápas bez diváků. Karlovy Vary vyhráli v Hradci Králové 5-3 a stav série nerozhodný 1-1. A my si poslechneme ze všech nabízených rozhovorů nejdřív interview s Vladimírem Růžičkou, který tedy pojede do Karlových Varů se svým týmem určitě nejméně na 2 zápasy. Pane Růžičko, dneska to byla větší bitva než včera. Když se podíváme na hru obou týmů, tak v čem byly dnes ty největší rozdíly? No tak já nevím, já si myslím, že to zápas byl vyrovnaný, ale myslím si, že rozhodla druhá třetina, kde jsme ten zápas jako otočili ve vlastní prospěch na 2-1. V té třetině jsme měli 4 zbytečně vyloučený hráči úplně, takže si myslím, to nás stálo hodně sil, ale ve třetí třetině jsme tahli už za kratší konec. Zatím se daří té vaší druhé lajně, ale čekáte asi, že se přidají i ty další formace? Tak to musí, to je jasný, že o 3 hráčích to není, ale je to o celém týmu a myslím si, že ta série ještě bude dlouhá. Co ty první 2 zápasy o případném pokračování té série naznačili? To naznačili, že to je vyrovnaný a hrajou 2 týmy, které 8. a 9., takže jako ten hokej je to, říkám, vyrovnaný a může být, jakoby to všechno dopadne všelijak. Hrálo se dneska poprvé bez diváků. Je to pro vás i pro trenéry třeba těžší hráče více nabudit? No tak je to zvláštní zápas bez těch lidí, to je jasný. To je pro hráče to musí být. Je to divný, jako ten hokej se hraje pro lidi a court playoff, tam jsou ty stadiony jakoby relativně plnější a jsou tam obrovské emoce hráčů a to bez těch diváků to samozřejmě není ono. Otevírá se diskuze, jestli raději hrát bez diváků, nebo se to pokusit nějakým způsobem odložit, tak jaký je váš názor? Tak já nevím, tak to je hrozně těžký, samozřejmě jsme to rádi hráli, ale bez těch diváků to je jakový docela divný. No. Díky za rozhovor. Díky, nazdar. Řekl nejzkušenější kouč v historii našeho play-off Vladimír Růžička, dneska jako hlavní trenér vedl 199. utkání v Karlových Varech, ho tedy čeká jubilejní 200, kterou překročí jako první trenér v historii při vyřazovacích zápasech. Trenéři jsou docela aktivní v téhle sérii, v každém zápase jedna trenérská výzva. Včera neuznaný gol, dneska branka Petra Koukala platila. Já možná navážu právě na slova Vladimíra Růžičky, protože to, co se dělo, tak by byly vášnivý emoce, kdyby tam byli diváci. A možná by byl křik a vůbec celkově by to byly obrovský tlak na rozhodčí. Já ukážu nejdřív z toho včerejšího zápasu. Kontakt brankářem, kdy si vzali trenerskou výzvu a vlastně gol Jiřího Černocha nebyl uznán. To je to kopnutí do hokejky. Teďka uvidíme, Kohout tady vrazí do hokejky, která jde pryč a v zápětí přichází kotouč, který prochází do brány. To je ten gól, který nakonec uzná nebyl. Teď zkusím tam dát ten kontakt, který tam prostě je. Dragon se opře o brankáře, je naprosto zřejmé, že mu sahá na hlavu. Ve chvíli, kdy puk padá dolů, tak on prostě ztratí pohled, kde je. I přesto, že mu tady cvrkne do hlavy a ten puk padá tady a je trochu jinde, tak je naprosto zřejmé z toho záběru, že vůbec neví Novotný, kde ten puk je a že se ho prostě dotknul. Pro mě dost nepochopitelný rozdíl. Osobně si myslím, že tohle to by neměl být gól uznán právě proto, že tam byl kontakt s brankářem, který v tu chvíli nemůže ten puk hledat, nemůže ho vidět. Já ukážu ještě ten záběr zezadu. Tady je to také zřejmé, že on v tuhle tu chvíli ví, kde je kotouč, ale jak puk skočí do vzduchu, tak prostě ztratí přehled o tom, kde je puk a to ťuknutí do hlavy mu neumožní ten puk hledat. A tady si myslím, že to je naprosto jasně vidět a
ten gól neměl být podle mého názoru uznán. Milane, já možná nabídnu verzi rozhodčích, kteří viděli ten tlak na Dragouna, který natahoval ruku, chtěl se vlastně chytit branky a rozhodčí to mohli posoudit jako neiniciovaný kontakt. To je asi jediné možné vysvětlení, protože jinak tam samozřejmě ten dotek vidět byl. Není to omluva. Tady to neomluvám, není, jenom jasně, nabízím asi tak tu verzi, tak. Kterou nám rozhodčí neřeknou, protože po zápasech nemluví. A souhlasím, rozhodli rozhodčí, od toho tam jsou, vzali na sebe zodpovědnost. Já poukazuju na to, že myslím, že ten kontakt s brankářem byl tak, že nemohl ten puk hledat a byl zásadní pro to, jestli mohl nebo nemohl chytat puk. Nejlepším hráčem hostů byl vyhlášen Václav Skuhravý, tak podívejme se ještě na jeho gól, kterým se vlastně vrátil zpátky do zápasů Karlovarské energie. Krásná souhra a krásný souboj a hlavně vybojovaný puk Vondráčkem. Tam Filip Pavlík se snažil ten puk udržet pod nohama, tak jak obránci to dělají, aby ho nedostal do hry, ale opravdu Vondráček tam odvedl kus práce. Ten souboj prostě na ruce vyhrál a ten puk nakonec tím, že ho dostal pryč od obránce, tak získal k tomu, aby mohl nahrát a to už viděl Skuhravý, který si od něj odsouval a ten puk, který mu přišel na hůl, tak on velice dobře zpracoval a viděl tu mezeru, která je nahoře nad lapačkou a rychle vystřelil. Přestože má docela dlouhou hokejku, ale má výbornou ránu zápěstím a nakonec dává gól. Myslím, že jeden z těch důležitých gólů, protože pak se Mountfield těžko zvedal a vlastně dal góla na vyrovnání 3-3 v tom obrovském posledním tlaku, ale pak už přeci jen, jak říká Vladimír Růžička, tahal za kratší konec. Václave, gratuluju k vyrovnání v sérii na 1-1 ve třetí třetině. Tam jste museli prožít chvíle hrůzy, zmaru, když domácí vyrovnali na 3-3 a v zápětí neuvěřitelného štěstí, kdy se vám podařilo dát vítězný gól. Tak přesně jak říkáš, ten jejich vyrovnávací gól nás trošku to, ale řekli jsme si, že musíme jít do konce a že tam třeba něco ještě spadne a podařilo se nám tam dát čtvrtý gól a pak pátý do prázdný. Věřili jste, že ta trenérská výzva, že by třeba mohla vyjít, že by ještě to nemusel být ten vyrovnávací gól na 3-3? Tak když jsem viděl včera, co neuznali ten náš gól, tak jsem tomu věřil, že ho neuznají tenhle ten taky, protože náš hráč včera vůbec nebyl v brankovišti a tady se mi zdálo, že byly dva, ale každý rozhodčí to posuzuje jinak a teď už je to jedno. Dali jsme další dva góly, vyhráli jsme a získali jsme bod. Dnes jste předvedli dva vynikající vstupy do třetin, do první a do třetí, kdy jste dali gol v první minutě první třetiny, ve druhé minutě třetí třetiny. To bylo dost klíčové pro vývoj tohoto duelu. Tak hlavně ten první gol, tam nás to trošičku uklidnilo a dlouho se hrálo za stavu 1-0 a pak jsme trošku polevili v té druhé třetině. Dostali jsme tam dva góly a jak už jsem řekl, no, dneska jsme vyhráli, takže jsme spokojeni. Už jsme se o tom bavili po té druhé třetině. Zkušenosti v play-off vám chybí. Nehráli jste 9 let ve vyřizovacích bojích, ale zdá se, že to není žádný handicap, že energie se pere se soupeřem velmi statečně a že to může být hodně dlouhá série. Tak uvidíme, nechcem předbíhat. Stav je 1-1 a uvidíme, jak se to všechno vyvine, jestli se vůbec bude hrát nebo jak to všechno dopadne. Dnes se hrálo bez diváků. Český hokej je před velkým a velmi těžkým rozhodnutím, jestli hrát play-off bez diváků dál, nebo jestli třeba to celé zrušit. Kdyby se mohlo hlasovat, co by byl hlas Václava Skuhravého? Tak můj hlas by byl určitě to předkolo dohrát, klidněji bez těch diváků, přenáší to televize, hodně lidí bude doma, tak aspoň měli na co koukat. Díky moc. Aleši, ve druhé třetině jste otočili zápas na svoji stranu, cože ale ten rozhodující obrat se nakonec povedl Karlovým Varům? No, byl to strašně těžký zápas. Už jsem předtím říkal, že v druhé třetině jsme tam měli celkem dost vyloučení, co si myslím, že nás dostalo dolů a pak ve třetí třetině škoda toho gólu na konci. No. Mohli jsme to dostat do prodloužení a tam se to mohlo třeba rozhodnout na naší stranu. No. Čím byl ten největší rozdíl nebo největší rozdíly oproti tomu včerejšímu prvnímu duelu? Tak. Já bych řekl, hlavně bylo, že tady nebyl diváci, takže určitě atmosféra, ale nevím, no. Já si myslím, že jsme vstoupili trošku hůř než ten první zápas do zápasu a v tom byl, si myslím, že byl rozdíl, no. Zmínil jste tu atmosféru, samozřejmě je to hodně specifické, ale v čem konkrétně se to projevuje? Je třeba těžší se vyhecovat, naladit se na to playoff? Tak každý se musí nahecovat sám, že jo, trenéři tomu dodávali taky nějakou. Nevím, co bych tomu řekl, prostě bez těch diváků není ta atmosféra, ale hokej se nehraje kvůli divákům, hokej hrajeme jako my hráči a
jestli to tak se to rozhodlo, tak my se s tím tak musíme popasovat a jestli další zápasy se budou hrát bez diváků, tak musíme do toho vstoupit stejně, jak jsme vstoupili do toho prvního zápasu a snažit se tam aspoň jeden zápas ubojovat ve Varech. Obou utkáních výrazný příspěvek té vaší formace, tak jak funguje ta vaše chemie, jak se v té trojici doplňujete? Tak já si myslím, že nám to funguje dobře. Snažíme se brusli, snažíme se jít do brány. Škoda dneska některých akcí, zase jsme tam měli pár gólů na hokejce, nepodařilo se to strefit do brány, ale říkám, je to 1-1, ve čtvrtek další zápas a budeme se snažit dovyhrát. No. Co ty první dva zápasy naznačily směrem právě k tomu pokračování série? Já bych naznačil, že to bude určitě vyrovnaná série a kdo bude chtět víc, tak ten tu sérii udolá. No. Aleši, díky za rozhovor. Díky. Nejméně dva zápasy ještě uvidíme v téhle sérii hrané na tři vítězná utkání, oba dva v Karlových Varech a potom možná ještě pátý zápas v Hradci, ale jak říkali všichni aktéři dnešního utkání, záleží na tom, jak se bude vyvíjet situace s obranou proti hrozbě koronaviru, takže všechno je tak říkajíc ve hvězdách a také bude záležet na zítřejší schůzce extraligových klubů. Připomínám, zítra se dozvíme víc o osudu dalších zápasů. Milane, co ještě dneska pomohlo Karlovým Varům vyhrát ten vyrovnaný zápas? My jsme se tady bavili o tom, že Karlovy Vary se snažili vrátit k tomu rychlému přechodu, mluvili o tom i komentátoři. Ten rozhodující gól, který nakonec spadl, byl znovu z toho, že oni šli velice rychle dopředu, přestože tady to poskládání čtyřech hráčů není úplně ideální, tak se dostali do toho, že šli rychle s pukem dopředu, to ťuknutí o mantinel a potom to vedení kotouče a start spoluhráče, který mu vlastně pomůže, tak sledujte, jak s tím skvěle naložil Jiří Černoch, který na červené čáře ten puk strhl a šel do středu tak, aby získal čas pro svého kolegu, který za ním potřeboval dojet. A tím kolegou je Vojta Polák a on ten puk podržel tak dlouho, co to šlo a potom ho vlastně vrátil zpátky. Tady vidíme dva obránce, kteří ani jeden nevystoupil, nešli rychle pro ty hráče a přeci jen najednou získali čas na to, aby mohli kombinovat. Přestože ta situace vypadala, že je jednoduše rozebraná, tak ta kombinace přichází znovu zpátky a znovu Jiří Černok ten puk vybojuje u mantinelu a potom dojde k tomu prudkému nahození, nejdřív po mantinelu, kdy ten puk klouže až na druhou stranu a potom tomu rychlému, té rychlé střele do brány a ta situace se najednou změní a ten zmatek, který z toho vznikl, tak vlastně vygeneruje jediného hráče, který zůstává tady vzadu úplně sám a který nakonec dává gól a je jim Vojta Polák, který tam dorazil ten kotouč, ale ta souhra byla velice rychlá, velice přesná a bylo vidět, že ty hráči šli do brány. Martin Pešout, kouč, který přivedl Karlovy Vary po 9 letech zpátky do vyřazovací části extraligy do bojů o Masarykův pohár, dnes uhrál se svým týmem vlastně první vítězství ve své krátké kariéře hlavního trenéra Energie. Rozhovor s vítězným koučem jako poslední návštěva ČPP Areny v Hradci Králové. Pane trenére, gratuluju k vyrovnání v sérii na 1-1. Jak jste si teď oddychl po tom, co ve třetí třetině, 4,5 minuty před koncem třetí třetiny, padl gol na 3-3 a teď odjíždíte jako vítězové? No tak oddychli jsme si hodně, protože my jsme, co omluvám, se ztratil hlas, jsme celý zápas dneska tahali za ten delší konec a ztratit ten zápas v závěru, to by byla pro nás velká rána. Ono v sérii hraný na 3 vítězný, prohrávat 2-0 by nebylo vůbec jednoduchý, takže velký kámen nám spadl ze srdce. To utkání jste velmi dobře začali, dali jste gol v první minutě, ve druhé třetině naopak, tam přišly pro vás určitě velmi těžké chvíle, protože 6 minut jste hráli přesilovou hru, ale stejně domácí, dali gol na 2-1 v tu chvíli. Co jste tehdy týmu říkal? No tak my jsme dostali dva strašně nešťastný góly, to už včera jsme dostávali zbytečný góly a dneska to pokračovalo, ale je vidět, že v tom mužstvu je velká síla a touha a nezlomilo nás to a já si myslím, že jsme nakonec byli odměněni za to, že ani tyhle góly nás nepoložily a že pořád jsme šlapali dopředu a chtěli jsme domácí přebrusit a přehrát a nakonec se nám to vyplatilo, i byť jsme teda 4 minuty před koncem dostali gól a stejně jsme veleli do útoku a nakonec se nám to vyplatilo. Karlovy Vary tedy vítězí v Hradci Králové 5-3, přestože ve 27. minutě a v polovině základní hrací doby domácí vedli 2-1. Výrazně do této série zatím promlouvá Aleš Jergl. 1+1 v obou zápasech, dohromady tedy 4 body v úvodu této série. Dnes hráli Karlovy Vary velmi ukázněně, to je poslední střípek.
do mozaiky jejich dnešního úspěšného zápasu. Pouze 4 trestné minuty, 2 přesilovky pro Hradec. Naopak hosté dokázali využít jednu početní převahu, vyrovnat ve druhé třetině a v čase 58-26 dal Vojtěch Polák vítěznou branku. Hity neoficiálně 13-1, zblokované střely 9-11. A všem vytrvalcům, kteří se stále ještě dívají na náš hokejový program, 3 nejhezčí akce dnešního hokejového večera v České televizi. Zákrok Marka Mazance na čáře v situaci, kdy už kotouč směřoval do jeho sítě. Přihrávka Jakuba Šlahaře na vítěznou branku Antonína Honejska v Olomouci a obětí Jordana Pereta, které vedlo k první brance hradeckého Mountfieldu. Náš televizní plán má své otazníky, ale zítra máme jednu jistotu. Z univerzitní hokejové ligy odvysíláme pražskou bitvu mezi inženýry a Univerzitou Karlovou v 16.50 na ČT Sport. Ve čtvrtek bychom měli vysílat třetí utkání mezi Zlínem a Olomoucí a v pátek další Bully hokej živě, tentokrát čtvrté utkání předkola mezi Karlovými Vary a Hradcem Králové. Děkujeme vám za pozornost, doufáme, že velice rychle se opět shledáme, tedy nejpozději ve čtvrtek. Zítra vás čeká univerzitní bitva a ve čtvrtek doufejme opět další zápas, byť pravděpodobně znovu bez diváků. No ale diváci se tedy přesunou k našemu programu, ale zápasy bez diváků, bez atmosféry, není to úplně ono. Není to ono, ale zase musíme říct, že lepší koukat na hokej, když jsme doma a nemůžeme ven, než nekoukat na vůbec nic. Ze všech špatných řešení je to v těchto zlých časech možná to nejméně špatné. Přejeme vám hezké další zážitky na ČT Sport a ve čtvrtek doufejme. Na shledanou. Hezký večer. Pokud se ve čtvrtek bude hrát, nabídneme vám vstup na zimní stadion Luďka Čajky, kde budou hrát Berani Zlín a Olomouc třetí zápas předkola v Bully hokej živě.